Hej, tak já vykopávám slovní fotbal, tak první slovo je fotografie.
Ondro, to byl můj omyl, já se hrozně omlouvám. A dneska už bude všechno tak, jak má být. Seš tam a děkuju. Super, hele, to se celý zasekalo, to je brutální. Nazdar lidi. Čau. Ahoj. Dneska je úterý, je 10. doufám, jsou prázdniny. Jak se máte, co děláte, když jsou prázdniny? Je právě tolik, kolik je, 21:10 a začíná váš oblíbený pořad s Honzou a Matějem. Nazdar. Dělal se s Melrose Place? Ne. Nikdy. Sakra. Oni to teď používají v prostředí, to je úplně zajímavý. Hej, to je hustý, vás je tady hrozně moc, protože to mě zajímá pro začátek, jo? Jestli jste přišli kvůli Matějovi, tak dejte jedničku. Jestli jste přišli kvůli mně, tak dejte dvojku. A jestli jste přišli kvůli Kazmovi, tak dejte trojku. Ale Kazmo tady nebude. Bych někde nevylezl. Tyjo, to je hustý, nazdar. Tyjo, Daniel, Lubomír, Matěj, Kuba, Petr, Adam, Martin, Rudolf, Honza.
A padá mi to prý, něco mi padá, něco si přeji, padá stream. Tak jo, tak já to opravím. Jo, já to vidím, jak se to seká, vidíš to taky? A to nevadí, to bude trvat jenom chvilku. Já tady nastavím menší datový tok a bude to všechno v pořádku. Vidíš to, jak se to dělá, dívej. Tady ze 4000 udělám 3500. Wow. Tak. Kubo, tak přestaň stahovat. To pomůže. Tak. A už by to mohlo fungovat. Dejte 2, 2, 2, 1, 1, 2, 3, 5. 1, 2, 1, 2, 3, nazdar Matěj! Dej, dobrý. Znáš Honzu Husáka? Jo, znám. Jo. Dobrý, nic se neseká, píše Petr. Ahoj, jsou i jiné varianty. Napiš svou variantu. Nic nikam nepadá. Jak to, že se to někomu seká a někomu ne? Kubo, možná máš zasekaný MacBook. To by mě ale mrzelo. 1, 2, nic nedávají. To by znamená, ho stane, oni tě neznají. Ale mohli jste, vidět Matějovi fotky. Matěj, já tě vlastně taky moc, my se moc neznáme, ne? No. My se známe strašně toho, asi to se neznáme. Ale jenom online. My jsme takový vzájemní stalkeři. Přesně, přesně. Jo. Hej, dejte vědět, jestli se to fakt neseká, to mě trochu jako, že pro začátek rozpumpovalo, ale mělo by to být v pohodě, protože dneska mám CPU jenom na 45%, nevím, co se děje, ale něco... Jen se znělka se seká, jo, znělka se seká, tak to je ono. Já jsem se, tak počkat, já musím zase zvednout tu kvalitu, tak to by mě sralo, kdybych streamoval na 3500 bitrate místo 4000. Zase vrátím zpátky. A Saxo Franci zdraví. Čau, Františku. Honzu Husáka, Saxo Franci znám. A další, jo, Robin Pařík taky znám. No prosím. A Kamča píše, že všechno je OK, no, když to píše Kamča. I Honza Husák, takže to bude v pohodě. No, jo, Honzu zdravíme. Jo, čau Honzo, kdo to je? Jeden fotograf a videomaker z Hradce. Mm. Vejce kvalitní. Hustý, dívej, a někdo na nás kouká ze Slovenska dneska. Hustě. Dobrá práce. Hele, kdo neznáte Matěj, jo? Tak Matěj to je fotograf, je tobě 29. Ano. Je mladší než já. Dobrá práce. A je z Hradce Králové. A dělá úplně nejlepší fotky. A fotil pro stream.cz a teď bude fotit pro MOL TV, což vlastně to vyjde skoro na stejno, ne? Tak, děláš jsou to prakticky stejný lidé, ale to v novém, přesně, v novém kabátu. Pořád pro stejný lidi. Pavel píše, Honzo, pořiď si staty v Prži minulý týden byl. A pořád se mi posmíval za to, že to tady stojí na té krabici od žehlíčků. Ale funguje to. Jako trošku to padá ten horizont, ale funguje to, to je hlavní. No. A když se to neposede, tak to bude dobrý. Jo. Tak jdem na to? Můžem. Zdravím z Chomutova. Zdravím do Chomutova. strašně moc lidí mi píše, že zvu pořád sem Nikonisty. Minule... Je to tak, zase to vyšlo. Minule tady byl Fujista, předtím tady byl tak skoro Sonista, i když Viktor vlastně je taky Nikoňák. Ale ty jsi taky Nikoňák. Od vždycky. Úplně první foťák na základce Olympus C220, 2 megapixely, úplně fantastický stroj. Ale od té doby řekl jsi z Olympus už nikdy a šel s Nikon a hotovo. Tak a první další vlastně zrcadlovka, tam to byl kompakt, teď pak byla zrcadlovka, byla to teda Sony, Alpha 200, asi 10 megapixelů a to bylo... Chviličku se dlouho neohřálo a pak už nastala éra Nikon. Jo. A to zůstala už až do teď. No. Taky jsme 700. 700. Taky. 90. 300. Děláš si prdel, ty tak měníš. Jo. A teď máš 750, my jsme se o tom bavili, že jo? Tak, pak byla 800, tak, a pak 750 teďkon. I s 800 jsme zůstali právě. My jsme se bavili před streamem, že bychom oba dva chtěli 850. Tak. A jenom přemýšlíme, komu prodat ledviny. Přesně. Teď bude taková mini soutěž, kdo z nás to bude jako dřív mít. Ale vzhledem k tomu, že já teď fotím 0 zakázek za měsíc a ty jich fotíš asi 90 tisíc. No. Ale na 850 to ještě nedá. Já jsem totiž strašný stresař a tak jsem si řekl, že nebudu dělat žádný zakázky za peníze, jakože vůbec. A napřed to bylo jako, že nebudu dělat žádný velký zakázky, že když mě osloví nějaká firma, že to jako odmítnu, že nebudu. Ale ty jsi jako úplný opak,
Že nejseš vůbec stresař a klidně no. Budeš ty největší zakázky a klidně bys fotil prezidenta, že jo? Takhle, hele, jsem stresař, já se lidí prakticky na svatbě bojím, já se jich jako spíš stradím, vezmu si 85 a bombím to tam z dálky tak trošku. Jo. A před každou svatbou prostě strašný nervy depka prostě. Ne, to mi povídá, že strávím ráno na záchodě. Rituál. Znám. A vlastně ty zakázky velký, prostě kdo se bojí, nesmí do lesa, no. Jako, to jsem já. Ale každou zakázkou vlastně přicházejí ty zkušenosti a prostě když to člověk zkusí, vyjde to, tak to vyjde po druhý, po třetí, po čtvrtý a v pohodě. Takže chci říct, jako doporučil bys mi, abych jako začal fotit zakázky, že bych se jako zlepšil, jo? Určitě. Fakt? Teď ten stream vlastně, co jsem začal s ním fotit, tak mě to posunulo jako strašně daleko v různých škále, jo. Co jsme třeba fotili luxus na talíři, vaříme s Mírou, tak od té doby vlastně jsem se nebál fotit jídlo i pro hradecké restaurace nebo resorty a tak dále. Že... Dostaneme se k tomu. Ano, dobře. Dívej, někdo se na nás dívá z Gruzie. Wow. Jo, víte, Šimek, zdravím, čau. Ty jo, z Gruzie, tak zdar do Gruzie, to je mazec. Hezky. A Honzo psal, Sony Juchu, dobrá práce. A zdarec ve spolek, jak se vede Vašku, nám se vede dobře, máme tady trochu teplo a jsme oba košilatí, takže to je všechno v pohodě. A Tomáš píše, taky jsem začínal na Sony A200 super foťák se stabilizací, teda v té době. To bylo stabilizací. Je to možný, já nevím, já se tomu nepamatuju. Lubomír píše, že začíná na Olympus C50, tak to vůbec nevím, co to je. To možná bylo něco předchůdce nebo nástupce té C220. No a psa Ivana Prášková, 700 je srdcovka, máme to Hanzi stejně, ale od té doby, co mám 850. Ty máš 850? Nechceš se stavit na stream někdy, že bychom se tady dívali na 850? Bych si prohlížel, to by bylo dobrý. Hezky. Hele, než se dostaneme k tomu, nebo víš co? Pojďme rovnou říct to o tom Kazmovi, ať odpadnou ty lidi, co přišli jenom kvůli Kazmovi, ať na to tady jako nečekají dvě hodiny. Ne, to nesmíš, to musíš jako, víš co, to nejlepší nakonec, jako, ať tady jsou aspoň do půlnoci. Ty tady chceš být do půlnoci, fakt? Dobře, tak do 11. Já budu strašně rád, tak jsem to nemyslel, ale Matěj přijel totiž až z Hradce Králové a jel jsem kolik 2 hodiny nebo něco podobného. No, asi jako a potom musí ještě zpátky, oni sem za mnou všichni jezdit z takové dálky, tyjo, to je takový mazec. Hele, Lubomír píše, MOL TV je něco jako Amazon Prime? Co je Amazon Prime? No MOL TV je spíš něco jako stream TV. takže tak. Amazon neznám, nemám, takže nikdy jsem to neviděl. Patrik píše, zase si zapomněl na hudbu v podcastu. Hele, pojď chvilku být potichu. Ona tam hraje, akorát nesmíme mluvit. To je takový jako, když se nás zaseknem, tak aby aspoň jako hudba se objevila, to je tak jako vyladěný. Ale můžu zesílit, jestli chceš. A Petr píše, jaká byla cesta? Super. Jaká byla cesta? V pohodě. Prostě řídil. Tak. Máš automat? Nemám. Kdo je Kazma? Tak jo, pojď to vzít od začátku, to mě vždycky baví ty příběhy, jako pojď, mě zajímá strašně, jako jak ses vůbec dostal jako k focení, protože si představuju, že jsi jako byl na střední a tam se ještě určitě nefotil. Mm-mm. Nebo takhle, jako začalo to spíš jako na základce, ale fakt úplně low, že jsem měl ten kompaktík a vlastně v té době na základce jsme byli dva, v devíce nebo osmičce, kdo měl ten kompakt. Mm-hmm. Jo, takže tam prostě začaly takový drobný reporty, nějakých školních výletů a tak dále. Ale vlastně spíš mě bavilo od jak živá nějaká kreativní činnost, nějaký vlastně tvoření něčeho. A tady tomu jsem měl vždycky jako blízko, takže nějakou grafiku nebo něco takového jsem vlastně vytvářel. No ale potom vlastně nic se nedělo, neměl jsem peníze na ten foťák, na tu zrcadlovku. Počkej, peníze nemá nikdo nikdy. No to nemá nikdo nikdy, no. No dobrý. A právě, potom v té době jsem ještě hral v kapele, takže jsem všechny vlastně peníze nacpal ještě do bicích a tak dále. Počkej, ty jsi vlastně na bubny, na co jsem zapomněl. Jsme oba bubeníci, my toho máme tady společný. Ano, Nikon bubeník. No a vlastně v té době jsem potkal moji nynější ženu. Hej, ty jsi ve všem napřed, to je jako zajímavý. Že určitě v kolika začal zbubnovat? Jo, dlouho právě. A v kolika začal? Spojit? Ale třeba, nevím, ve 20. Ve 20, tak no. To jsem, v tom jsem první. Ale strašně dlouho. Jak jste říkal s tím foťákem, že jsi fotil jakože ty výlety a takový kraviny. No, vlastně. Tak to stejný já jsem taky dělal, ale až na střední, že aha. Já mám pocit, že jsem jako oproti tobě takový spožděnej. A
To je všechno, co jsem chtěl říct. No, pokračuj. No a vlastně pak jsem potkal moji ženu nynější a tam mě vlastně kamarád prodával zrcadlovku a ona mě právě půjčila. Děkuji, Maláčku. Půjčila a vlastně říká, že to byla nejlepší investice, co mohla udělat. A od té doby vlastně fotím, koupil jsem si první zrcadlovku, tu Sonku. A začal se to rozjíždět, začal jsem fotit nějakým klubu, hraci, reporty v noci, jako diskotéka vlastně. S tou Sonkou starou? No jasný. Takže z toho nevezli žádný fotky? Bylo to špatný, tak jsem koupil pak blesk aspoň, ale tam byl strašně vysoký strop, takže to je šílenost. Počkej, ty jsi na koncertě zkoušel blesk nebo strop? Ne, to byla diskotéka. A na takže, diskotéka. Tak, tak tam se jako dalo je nějak něco, ale šíleně ta Sonka vlastně uměla tak 800 ISO a, a už to vše mělo. No, takže vlastně po víkendech jsem fotil nějaký reporty a tím jsem si vydělával na další vybavení. Mm-hmm. No a prostě postupem času se nějak jako začali navolat i svatba, třeba první svatba. No počkej, to jsi ještě chodil někam do práce? No jasný. Chodil jsem do práce, slevoproudař, pájení plošných spojů. Ježiši, to mi přijde střední. Nechci už zažít nikdy, prosím. Nechte se prosím ode mě fotit. A když si vzpomenu vlastně na první svatbu, tak to bylo tyjo, první svatba za 1000 korun českých. Dělej to prvě, fakt? Celodenka? Ne, to asi nějaká půldenka, nějaký ten základní takový balíček. Hele, Lubomír už zase chlastá, už je nás tu scéna, to si dám panáka. Hezky. Pojď na to si musíme plácnout. No, takže vlastně první svatba, no a... A potom hned si řekl, tak už do té práce nepůjdu. Už mám 1000 za svatbu. To bylo fakt ještě dlouhá cesta. Tak pokračuj, mě to fakt zajímá, to je strašně zajímavý. Ne, tak že prostě nějaký rodiny a tak dále, prostě první focení, jak všichni každý zkoušel za pár korun, prostě jo, ale s tím se vlastně člověk jako zdokonaloval, že jo, vlastně čím víc to člověk nafotil, tak získal zkušenosti, že jo, takže vlastně nebát se toho a fotit, no, takže. A byl jsi taky takový ten, že když jsi měl zrcadlovku, takže jsi napřed jako testoval, že jsi fotil kytičky a přírodu, zvířata? Hele, třeba kytičky a přírodu a krajinky jsem nikdy nefotil, tomu nějak jako ke mně nikdy jako nepřilnulo, ale spíš právě v té době, když jsem hrál v té kapele, tak spíš koncerty, kapely, promo kapelám, jo, a nevím, mýmu kamarádovi třeba začal jsem fotit oblečení, nějaký prostě na webovky, promo materiál, jo, takže tohle to taky. A jak dlouho ti trvalo? Od té doby, co jsi měl nějaký ten lepší foťák, do té doby, než jsi začal brát peníze jako regulérně za focení, že jsi věděl, že jdeš na focení a dostaneš peníze. Hle, to si myslím, že třeba 3 roky, možná, nebo 2-3 roky asi. A po 4 letech, co jsem měl ten foťák, jsem odešel z práce. Jo. No a to byl jako v té době jako strašně velký krok, no, jako pro mě, protože v té době... Počkej, to už jste byli s Lenkou manželé? Když jsem odcházel z práce, teď přemýšlím. Je to 2014 jako. Je to 2014, to jsme v ten rok měli jakoby svatbu a čekali jsme malou. Jo, a ty jsi odešel z práce? A já jsem odešel z práce a právě, to je právě ten největší mazec, že takový největší risk, jo, prostě nemáš měsíční příjem, prostě jo, nevíš, jako, co bude jako za měsíc a tak dále. Mm-hmm. Ale v naší práci prostě rušili naše oddělení a dostal jsem na výběr buď půjdeš a neupůjdeš na směny. A říkám, tak jdu. Tak. A bylo to jednoduché na začátku. Hej, jenom mimochodem mě teď vyděsilo, že Matěj Sládek píše. Jo, teleňa. Jo, vidím právě. Nejlepší investice, starý. Tak. Určitě se baví, čau. Čau, lení. No, takže vlastně v té době jsem odešel, neviděl jsem, jestli budou zakázky, nebudou. No a v tom roce začal i ten stream právě. Aha, takže to by se tak hezky sešlo. Sešlo se to krásně, no. To je krása. To je taková souhra náhod, která byla výjimečná. Takže vlastně naše společná kamarádka s mojí ženou Léňou dělala v té době, nebo začínala v té době na streamu a potřebovali fotografa na jejich firemní večírek. A vlastně tam to začalo, no. Tam to začalo jakoby zajímavější focení velkých věcí, no. Ten první večírek, k tomu se dostal teda přes tu kamošku Telenky. Tak. A od té doby už tam zůstal, to už je teda 4 roky aspoň. No, 2014, no, 4 roky.
Ty jsi říkal večerek, že to byl. Takže jsi tam přišel a fotil jsi ty slavný, protože oni tenkrát ještě nebyli úplně slavný, ne? Nebo už jo? No jako takhle, asi mezi ostatníma lidma jako už byli profláklí. Já jsem vlastně v té době o streamu moc jako nevěděl. Neviděl jsem jako kdo tam jako jaký protagonista a tak dále. Prostě viděl jsem jako, že něco jako existuje. Ale neznal jsem tam ty lidi vůbec. Jo. Protože jsi nedíval na stream. No nedíval. Jenom fakt možná něco z malýho jsem zahlídl, ale prostě přišel jsem tam prostě, jo, Jarda Konáš, Jacob prostě a tady jsi a vůbec jsem nikoho tam neznal, Kazma, jo, prostě neznám toho člověka, prostě nic, jo, nevěděl jsem. A tak to bylo přece zase super, že jsi vlastně mohl fotit a vůbec jsi z toho nic nedělal, protože jsi říkal prostě normální lidi. Tak, přesně. Takže prostě fotil jsem report klasika, večírek se pak zvrhnul a najednou už se všima kamarád. Ty jsi taky takový ten chlastací tým, že si se všema dáš a potom jako kamoši? No, končili jsme asi v 5 ráno. Byl to fajn večírek. Já bych třeba na to jako neměl koule, nebo že já jak jsem takový introvertní, tak bych jako všechny vyfotil a šel bych do prdele. A to je jako vždycky moje smůla, no. No já jsem právě spal v Praze u té kamarádky a musel jsem na ní čekat, až se všechno jako dopije a dopaří. Aha, tak ono se to hodilo. Tak, hodilo. Takže jako dobrý po večírku, odevzdal jsem fotky, vedení bylo spokojený a vlastně asi 2 týdny na to začal jsem jídlo SRO. A to jakože na základě toho, že jsi ten večírek nafotil dobře? To nevím, doufám v tom. To mi nikdo nikdy neřekl, no, tak uvidíme, jako jestli. Tak určitě jsi nebyl jediný fotograf, kterýho by tam ty lidi všichni znali, ne? Tak to musel být nafocený úplně krásně, to musel být nejlíp nafocený večírek, co když svět spatřil. To nevím, možná jaká tlačenka tam byla, nevím, netuším. Ne, ale prostě ozvali se, takže dobrý, no. No a potom se ti ozval už Lukáš Záhoř? Taky, přes tu kámošku, že prostě by měla pro mě zakázku s tímhle mesero, že bychom s Jankem a s Romanem Vaňkem bychom jeli do Olomouce na tvarůžky s jídlem mesero. A vlastně to byla další vlastně první zkušenost, jo, takhle jako s velkým, jako velkou věcí, no. Tak takže první zkušenost byla zrovna tvarušky. Nebo máš rád tvarušky? Mám. Jo. Dostali jsme i výslušku. Jo. Dobrý. No a počkej, ty jsi říkal s Jankem, jakože Janek Rubeš? No, tak v té době ještě natáčel, kameroval hlavně. Aha. On si dělal své pořady a plus ještě natáčel. Přivydělávka. No tak tam se v té době dělalo jako všichni všechno, jako. Jo. A já si myslím, že o to baví, vlastně nedávno natáčel i s Gabrielem. A už nenatáčí? Teď nevím, jak to mají kluci. Ale oba dva přišli, ne? Ne, vlastně nepřišli, no, Janek zůstal na streamu. No, Janek zůstal. Ajajaj. No, na seznamu, ten přišel na seznam. Na seznam týmu. Ale nevím, jak to tam. Jo. Hej, lidi, vy tady vůbec jakože nežijete na tom chatu. Mě by strašně jako zajímalo, jestli vás to jako vůbec zajímá, protože já jsem z toho nadšený, protože já stream sleduju, nebo všechny ty pořady, co byly na streamu, jsem sledoval vždycky úplně jako s radostí. Tak napište, jestli znáte, jestli se díváte vůbec na stream.cz, nebo na ty pořady, co tam byly. A co vás baví třeba? Jestli se těšíte na MOL TV a děkuju Perry Beast, že mě odebírá, to je hrozně milý. Děkuju. No a počkej, jak to teda bylo dál? No dál potom jídlo SRO, ty jsi to nafotil. No, odezdal a za všichni nadšení tleskali, telefonáty, ty vole, takový fotky jsme nikdy neviděli. Ne, to ne, ne. Třeba v jídle SRO, tam jsme byli jich víc fotografů, tam bylo další asi 2 nebo 3. Fakt? Ale pak další zlom byl vlastně focení autobazaru Monte Carlo. A to bylo hned potom? No, to byl ten rok. A tam byl Štrutníček? Tam byl Štrutníček. Nebál se ho? S ním velice dobrá spolupráce. Fakt? Na natáčecím place, jako strašná sranda a jako bavilo mě to strašně moc a rád to vzpomínám, prostě bylo to super. A vlastně od té doby PR na to, na propagaci jako by materiálu řekla, konečně máme propagační materiál, který můžeme dát do médií. Já jsem nafotil právě ty promo materiály na ty plakáty, na ty ikonky, co jsou na streamu. Mm-hmm. A vlastně od té doby už jsem fotil každý vlastně seriál, co bylo Pěstírnu, Autobazar dvojku, Luxus na talíři a tak dále. Vaříme s mírou. Děj, Luboš píše, mě to zajímá. Honza, vůbec koukám akorát na Twitch a YouTube.
Honzo, musíš si rozšířit obzory. Multiv bude dobrý, jo, že bude dobrý. Bude dobrý. On to fotí, on by nefotil žádnou kravinu. Tak, přesně. já taky měl moc rád stream, ale teď už není na co koukat. Přijde Multiv určitě. Tak, ne, že bych na to chtěl dělat takovou reklamu. Já se prostě těším. A děkuju Daniel Doubek, děkuju ti, že mě odebíráš, to je moc milý. Můžete i vy další, samozřejmě dole je tlačítko normálně, kliknete, je to tam, hotovo. Ale musíte být přihlášení, a to není tak složitý, prostě napíšete jméno, heslo, přihlásit se a odebírat a je to. Jídlo SRO poznám. A někdo sledoval stream, když tam byl Červený trpaslík a pekle... Červený trpaslík na streamu? Dávali tam, no. Fakt? Mhm. Zajímavé. Mají tam archiv. Nekoukám na stream, krom pár věcí, co jsem zvedl. Poslouchám, nemohu psát, jsem chlap. Jo, že nemůžu zaraz. Byl jsi v pohodě s takovým natáčením, nebo jsi pak říkal, že by to šlo udělat líp? Dokoupil jsi kvůli tomu techniku? Ptá se Petr. Kupoval jsem určitě techniku. Jak objektivy. Počkej, ty jsi to začal fotit na 700 ještě? Tyjo, v té době... Jo, byla 7 kilo bylo. Z 50 nebo nějaký širokáč, 24-70. Já jsem vždycky vlastně měl celou škálu jako techniky jako rozmezí, jo, takže jsem měl jako šíro, vlastně od začátku jsem měl 24-70, což jako s tím nezkazíš, ale pak jsem stejně dokoupil 24, 50 a 85. Jo. Jo, takže jseš pokrytý vlastně celý škále. Ale co mě vlastně jako nejvíc štve v těch seriálech, nemůže se cvakat po klapce. Ale to je pravda, protože potom by to bylo slyšet na mikrofonech. Tak přesně, takže i nedávno jsem měl vlastně status sakra, abych tak tu Fujifilm chtěl, nebo Sonku aspoň. Aspoň Sonku. Tak, ale pak jsem zjistil, že vlastně 850 má elektronickou závěrku, nebo jako může se zapnout elektronická závěrka jako nějaký quick mod. A to by mě bohatě stačilo. To by se mega hodil, protože potom bys mohl fotit během toho, co oni natáčí. Přesně, a nikdo přesně. By o tobě neviděl. Já jsem tam vlastně měl vždycky po klapse asi 2 vteřiny, než se řeklo set a jedem, jo. Oni neříkají akce? Tak buď akce, nebo jedem, to záleží na režiséroji. To mě taky zajímá, já vždycky jako chci natáčet jako filmy, já vůbec nevím, jak to tam funguje. Jakože co se třeba říká těm lidem, aby jako viděli, že... Ale tam ty jako fotograf, tam seš, nebo ty chceš jako natáčet? Já bych chtěl přímo jako natáčet, jako fotograf vím, že se skrýdu někam do dálky, vezmu si teleobjektiv a... No jako fotograf tam musí být absolutně takovej... Neviditelný a oni hlavně s tebou jako nepočítají, jako, že tam seš spíš jako na obtíž, jako fotograf. Že každý otravuješ. No dá se říct, že jo. Že oni se chcou soustředit na tak, to volí. Tak. Vlastně. Fakt tam musíš být prostě neviditelný člověk, prostě úplně stín, no. A daří se ti to? Hele, snažím se. A když ale... tam jdeš fotit, bereš si třeba takový hadry, aby se kudy nebyl vidět? Že maskáči nějaký? A tak já nosím pořád černý, tak můj šatník jenom černým. Ale jako tady to ne, jako vždycky se člověk musí schovat vždycky za tu kameru, anebo prostě jde režisér, nebo takhle jako za tady ty místa, a nejlépe spíš na tu kameru, protože potřebuješ zachytit záběr z toho seriálu, jako by bylo přímo ze seriálu, jakoby, jak se natáčelo, tak to na záběr potřebuješ dát do toho backstage. Aby to vypadalo skoro jako z kamery. Tak, přesně, no, přesně. Aby si nemusel dělat screenshot z videa. Natáčou do 4Kčka, nevíš? Jak do, jak mají, jaký techniky. Z toho techniky. Bych skoro totiž šel screenshot, to už asi je to skoro rozlišení, jak moje 700, ne? Možná i větší, kurva. To už má, no. Sakra. Teď jsme tam měli strašně dotazů, ale... Zas tak moc jich to nebylo, hele, ale dívej, jo, to ještě píšou lidi, ale to jako myslím, zajímá. Že... A Xholi jsem, že... Petr něco tam psal. Petr něco to bývalo. Jo. Jestli jsi to někdy posral, bez kratce. takhle. Šlo by udělat něco líp, protože když se fotí to promo, to seriálu třeba, tak tam je strašně málo času. Strašně málo času, vždycky mají třeba hodinu sklus, 2 hodiny sklus. Jakože kvůli čemu? No... Přijdou pozdě? Ne, to ne, opakujou třeba záběr. Jo takhle, že to někdo zahraje blbě. No, nebo třeba vlastně se přeřeknou v jednom záběru. A tak to zase je dobře, protože můžeš fotit, ne? Ale to není vlastně asi promo. No, ale já potřebuji udělat promo, že jo? Jakoby třeba obálku, nebo plakát, nebo něco takového. Jo. A to je právě problém na každém natáčení, že prostě se nestíhá. A když mě řeknou, jo, počítáme s tebou, víme o tobě. Tady budeš mít půl hodiny, tak většinou tak cca mám na to 5-10 minut na celý promo, jako... No to si děláš prdel. No, jo, je to fakt? Tak, no, takže já se tam vždycky třeba nachystám, když mě teda
potvrdí, že mám půl hodiny nebo 40 minut, tak tam nachystám blesky, všechno prostě pohoda a pak řeknou, no máš tady 5 minut a dělej. A nebo prostě musím odchytit herce předtím, než jdou na oběd, což jako pro herce taky není příjemné, že jo, takže jsou nasraný. A musí se nafotit prostě promo, jinak prostě, jo, a ještě k tomu další úskalí je v tom, že třeba některý natáčecí dny, některý herci tam chybějí, že jo. Takže máš třeba dvě šance z celého natáčení toho seriálu, že jsou tam všichni herci. Nebo potom Photoshop. No, nebo Photoshop, ale... Dodělával jsi tam někdy někoho? Ne. Hele, počkej, ještě když jdeš natáčet na takový plac, tak bereš si sebou jako krom blesku a foťáku a objektivu jakože třeba pozadí? Ne, zatím ne. Já jsem to vždycky spíš stylizoval do autentická, vlastně, aby tam bylo... toho prostředí. No, třeba když jsme fotili tu pěstírnu, tak prostě vlastně všude ta tráva těch 300 kytek. Takže spíš takhle, jakože aby to tam vypadalo jako to, nebo na tom autobazeru přímo jakoby před tou boudou jejich. A jak se to dělá s policajtama? To. No když máš 300 kytek natáčení. Tady to bylo nahlášený. A za druhý polovina z toho byla technická. Aha. Ale sranda byla... Nevíš, co máš říkat, že? Jestli to máš vůbec říkat. To vidím na oči. Sranda byla, když jsme vlastně ty, nebo ty kytky, oni tam přenášeli do toho sklepa, kde se natáčelo, respektive to bylo v centru Prahy, v jednom obydlí. A když tam přijela dodávka a tam 300 kytek prostě dodávce a tam všude turisti a koukají, co se děje. Jako. Takže docela zajímavý jako jejich jako pohledy do té dodávky a na tři týpkové začnou nosit prostě kytky dovnitř. On zapíše, ahoj, dejte odkaz na něco zajímavého, tak já dám odkaz na tvoje stránky. Ale víš co, já ani skoro jako dám, ale v popisku jsou odkazy na Matějův Instagram a Facebook a stránky a tak dáme, kam bys je rád poslal, www. Ty jo, asi radši na Facebook, jako, Facebook. Protože stránky... A na Facebooku máš nejblbější adresu. Jo, no. Ale počkej, já si to dám. Protože a podívej, stránky si dělám sám a nestíhám aktualizovat, takže tam to je docela zastaralý. Matěj Sládek foto. Je to ono? Je to ono? Jo, to ono. Takhle, tady máte odkaz a můžete normálně browser tady po Matějově Facebooku. A koukat na to. Ještě tady pročteme, já se ti budu dál ptát, působil jsi celou dobu jako externista nebo zaměstnanec? Ptám se na financování techniky. Jsem externista, vždycky jsem je jenom spráhlý smlouvou, jo, o mlčenlivosti a tak dále, když se něco natáčí. Smlouva o mlčenlivosti? No, jako tak... fotograf? No, než se něco vyjde, tak nesmím o ničem mluvit, co se chystá, tak. Jakože fotíš fotky a oni ti řeknou, že nesmíš nikde nic říkat, že... No, nesmím třeba nic zveřejňovat a tak dále na Instagram, jo, a takhle, co jako kde se děje. A v techniku všechno jsem měl svoje, vlastně co nemám, tak nic, nikdo mi jako nepůjčil. Vůbec nikdy? Ne. To je smutný. A oni hlavně na streamu jeli kanóny, takže... A jo, tak to bys byl prdělý. Já jsem byl háj. Musíš si koupit bezrcadlo, no jasně, to píše Petr, to už víme. A nebo 850. Ano, prostě budem třást kosti na 850. Zdravím kluci, píše Daniel. Pocházím z Královéhradeckého kraje a Matěje jsem začal sledovat díky tomu, že fotil maturitní plesy dobružským školám. Pak mě začal bavit fotkama promo kapel. Co se týče streamu, nejlepší seriál je Štafl, to si taky fotil ty? Ano, to taky jsem fotil Štafl. Štafl vůbec neznám. To vlastně byl poslední můj počin na streamu, minulý rok na podzim jsme to natáčeli. A moc, moc příjemné natáčení, až teda na promo focení. 5 minut? 5 minut. David Novotný byl nasraný, strašně. Že mu byla zima a chtěl jsem po něj fotky. Respektive natáčeli jsme to prostě na podzim a on měl v roli na to nastylováno, že měl jenom košili a takovou jenom blůzku a byla mu zima veliká. A ty máš záblesky jako systémový blesky nebo máš nějaký bateriový nebo... Buď když to bylo exteriéru, tak jsem tahal prostě externí blesky. Takže jako nezahřál by se? Ne. Jsou to lampy. Tady je to bohužel se nezahřál. Proto jsem se ptal, potom k technice se ještě dostal, jasný, to mě jako taky zajímá všechno. Okay. Hele, Honza Nova, koukám na tebe Honzo jen na YouTube a pěkně to válíš, krásné fotky, děkuju. Už se těším, až bude video workshop. Děkuji, já se taky těším, začínáme natáčet, dneska je úterý, že jo, protože stream, my začínáme za... Středa, čtvrtek, pátek, sobota za 4 dny, začínáme natáčet, tak mám trochu nervy z toho, ale bude to dobrý, já se těším hrozně.
Je, ty už to máš aj koupený předprodej, děkuju, jsem moc hodnej, to je úplně nejlepší věc na světě, že si to vy lidi kupujete, to je strašně dobře. Snad se dozvíš nové věci, to doufám. Patrik, Nikon teď plánuje mirrorless. Slyšel jsi o tom? Slyšel jsem. Jsme ještě... se o tom bavili na nějakém streamu tady s někým, myslím s Viktorem. Ale nevím, co budou nabízet, jestli to budou vlastně nabízet takový ty low pro domácí, anebo vlastně i pro profíky, no. Snad tady pro profíky, to doufám. A Petr píše, screenshot se dá udělat i z Full HD zravu a vytisknout, ale seriály se dělají většinou ve Full HD. Já taky mám ten pocit, že většinou, pokud netočíš pro nějakou zahraniční HBO nebo někoho takového. Screenshot ze 4K je hnus, není to ravko. To se by se dalo přehodit ty komentáře, aby rovnou odpověděl. Ale Honza ví. Natáčí videa i fotí, tak. Jo, vlastně. VR Anonymous, herci vyřešení. To chápem. To je Karel. Já vždycky, Karel píše vždycky něco, o čem musím dlouho přemýšlet, než to pochopím. Přemýšlím, nevím. A Robin, zdarec, konečně jsem stihl live, no dobrá práce, stihl live, ježiš, to je super. Hooray. Hele, ještě, pojď se vrátit ještě zpátky kousek, no. Jsi říkal, že Lenka, ano. Já teď nevím, jestli jsme to řešili na streamu nebo před streamem. Před streamem ale, spíš si myslím. Ale já vím, že Lenka s tebou chodí na focení, ale ne proto, že by se snad bála, že s někým tam z těch hereček začneš chodit, ale kvůli tomu, že ona ličí. Ličí, no. Je to pravda? A vy jste nějak jako spolu na volné noze a děláte spolu? Tak, vlastně náš příběh s mojí ženou je docela taky jako šílený, protože moje žena má sociologii. Jako, to je nějaká nemoc? Ne, vystudováno vejšku, ale prostě jí chytlo spíš líčení. Je vizážistka a hairstylistka a baví to a já si myslím, že je v tom jako hodně šikovná. No. A ona začala dřív jak ty? Ne, začali jsme vlastně spolu. Jak já jsem začal fotit, tak říkám, ty hele, nechceš mi tady to nalíčit, jo, a tak dále. A ona, jasně. No jasný, a takže vlastně v té době ještě makala jako asistentka v IT firmě a taky prostě po práci rychle za mnou nalíčit něco a už to potom se rozjíždělo, protože... Taky, nebála se toho a šla taky do toho svého, takže udělala si nějaký kurzy, no nějaký, bylo docela dost, takže vlastně chtěla se vlastně tady tom zaučit, baví to a vychází to taky, no. Šikovná. Takže vlastně já, slovoproudař, počítačový systémy a šel jsem do tady z toho, no. A vlastně nás to naplňuje a baví nás to, no. Takže děláme takový rodinný job. Eliško, děkuju, to je moc milý, že odebíráš. Klidně v tom pokračujte, to je milý, dneska mě odebírá, to je radost. A já jsem chtěl říct, že vy jste oba strašně šikovní. Já mám úplně strašnou radost. Snažíme se. Já mám hrozně rád lidi, co jsou na volné noze. To je strašně dobrý, nevím proč, to je moje možná úchylka nějaká. Oj, tak jsem zas ty vole pozdě. Kubo, ty vole. Hele, a jezdí s tebou Lenka i na ten stream, respektive teď už na MOL? S Lenou jsme spíš jeli inačí, nevím, třeba Rebook a tak dále, jo, tady ty vlastně inačí zakázky. Mm-hmm. Stream jsme spolu jako nejezdili. Jo, ale nějaký svoje vlastní lidi asi ne? Když no, u toho filmu většinou tam máš svoje, co jsou jako z toho štábu, takže to se nedalo jakoby nějak to, ale jedem spíš třeba i svatby spolu. Jo. Takže, a svatby vlastně Léňa má vlastně plnou sezónu úplně, každý víkend úplně. Fakt? Je taková šikovná? Má víc svadeb než já. Fakt? Jo. To vlastně do září, no do října vlastně má full. Hele, kdo z těch, je nějaký pořad, nebo nějaký, asi jsou to všechno pořady, tak je nějaký pořad z toho streamu, co jsi nedělal? Jako, co jsem nefotil? No. Jo, je. Ale je jich málo. Je to třeba, teď si musím vzpomínat, jak se to jmenovalo. Ne, to je celkem jedno, mě spíš jako jo, zajímá. Jo, semestr. Mohl jsem to fotit, ale neměl jsem zrovna ten termín čas. A zrovna v té době jsem natáčel tu pěstírnu. No počkej, jak mám dvě otázky. Jestli to ten člověk, co to fotil, nafotil líp, než bys to nafotil ty? Ne, on to nafotil dobře. Jo? Fakt výborně, jo. Má to fakt moc hezký. Jako. A druhá věc, na kterou jsem se chtěl zeptat, tak kdo z těch lidí, z těch všech pořadů, tak byl úplně jako nejlepší? Ty jo, nejlepší.
Safra. Ne, tak jako bavilo mě prostě se čtvrtníčkem. To mě fakt jako bavilo u výzvojí paměti, prostě já jsem se strašně bavil. On si s tebe ale musel určitě dělat prdel, nebo já nevím, jakože já, mě je jasný, že vždycky ti herci v těch seriálech nebo ve filmech, takže jako vždycky hrajou nějakou roli a jakože hrajou to, ale potom v reálném životě třeba vůbec nemusí být jako tak vtipný a tak. No, ten byl v celou dobu v pohodě. Jo, tam když byla pauza, tak už tam začínal historky prostě a dokonce si vlastně od jedno člověka ze štábu koupil favorita na chatu. My jsme tam měli jako rekvizitu. Prvěci, ale co je ten favorit, když jsem ji hodil na chatu. Tak ho pak bez prdel. Prdel. Si ho tam měl pauze projet a říkal, jo ty vole. A když se teď o tom bavíme, tak ty vlastně, ty jsi hrál i v tom Monte Carlo, že jo? V tom autobazáru. No, nejslavnější 10 vteřin, no. To si najděte, to je druhá série, první díl. Tak. Hnedka na začátku. Tam přijíždím s mým autem a... No, máš tam dobrý herecký výkon. Tak. Jak se to vůbec stalo? Oni ti řekli, pojď tady zahrát něco, nebo jsi tam... No, hele, Matej, potřebujeme kompers. No, tak prostě. Potřebuju za to a zaskočil jsem. Hral jsi to na poprvé? Ne, natáčel se to, nebo takhle, jakoby každá ta scénka se natočí třeba, nevím, třikrát, čtyřikrát. Mm-hmm. Vždycky se tam něco nepovede. Jo, třeba blbý načasování a tak, takže prostě třikrát, čtyřikrát se to opakovalo. Jasně. Tak jo, pojďme tady, co se děje. Tady se řeší ten Nikon tak, a potom Honza Huzák. Lidi na volný noze se totiž nebojí vzít svůj osud do svých rukou a pak nemají na co nadávat. Přesně. A Honza Husák vlastně další člověk, který mě nakopal do toho, abych šel na volnou nohu. Jo? Dobrá práce. Taky ti děkuju. Hra Petr ještě, ten to dneska živí. Děkuju, Petře, že máš takový otázky. Já tady mám taky nějaký, ale ty tvoje jsou lepší. Tak, přesně. Děkuju. Mohl bys říct o focení pro stream, že to byla velká zakázka i co se týče financí. Pomohlo ti to získat zakázku i jako reference? No, finančně, nevím, jestli můžu finančně něco jako říkat. Jak on to má tu mlčenlivost, na kolik to je tisíc? Na 50? Pokuta je velká, ale asi už pro ně nedělám, tak asi nevím. No vidíš, tak otevři se, buď studnice. Ne. Mám vlastně stejně jak jako kameraman, když tam to, a je to... Pro mě, takhle, kdybych si měl říct svůj cenu, tak bych si řekl víc. Ale protože to bylo daný tím, protože my jsme měli nějakou určitou částku za 6 hodin, jo, ale nad tou částkou už se jako nepřiplácelo. My jsme tam byli třeba na place 12 až 16 hodin a to už jako nikoho nezajímalo. 16 hodin na place? No, i to se stálo. No ale prostě většinou ta 12 tam byla prostě. Jo, ale prostě už ta částka se nezvyšovala, jako kdybych si řekl svoji scénu, tak OK, řekl bych si víc, ale tady to jsem dělal i kvůli spíš referenci, jo, protože za prvý, mě to bavilo, jo, protože jako mě to fakt jako baví fotit tu backstage, dívat se jakoby zákulisí tady toho všeho a nevím, fakt mě to baví prostě tady z toho. A když jsi fotil pro ten stream, tak je to tak, že bys si vydělal, že už bys nemusel dělat nic dalšího? Že to jako stačí, že prostě fotíš pro stream a... Ne, já jsem vždycky dělal vlastně ještě k tomu něco, respektive... To, vlastně ty to neznáš. Sorry. Protože ty to vlastně říkáš těm firmám, ne. Protože každý týden, vlastně ty to jako neovlivníš, co bude třeba za týden, za dva, jestli jako budeš mít zakázku nebo... Vždycky se někdo ozve, včera bylo pozdě, potřebuji nafotit tohle. Mm-hmm. A ty vlastně máš takhle týden jako naplánovaný, třeba nevím, v pondělí budu v Praze, úterý budu v Praze, ve čtvrtek budu doma, v pátek svatba, sobota svatba. A ve středu se někdo ozve, že potřebuji něco nafotit. Mm-hmm. No tak prostě buď to tam narveš, anebo prostě si řekneš ne, já musím zpracovat to, co už mám, že jo. Jasně. Takže to bylo spíš jako, že jo, většinou se mi ozvali lidi, že to bylo i zajímavý, jako i pro mě, a právě jak jsem říkal, nebojím se toho, zkouším nové věci, zkouším různé věci a s tím se vlastně člověk jako nejvíc naučí, no. Mm-hmm. Hele, a na základě toho, že jsi fotil pro stream, ty pořady a tak, tak to celkem, to jsou dobrý reference jak prase, že? No právě, To nikdo jiný jako v portfoliu nemá, nebo tak. Jakože jasně někdo jo, ale ty jsi jako maník na to. No, jako je to známý, jako dost třeba kapel se mi vlastně ozývalo na úkor, ty jsi fotil Kazmu, wow, my chceme taky takový fotky a prostě. Jasně. Jo, a prostě, nevím, i ten autobazén Monte Carlo, čtvrtníčka docela dost lidí zná, takže prostě taky, že jo, prostě fotil jste čtvrtníčka, tak jo, prostě je to o ty reference, no. To jsem se chtěl právě zeptat, jestli na základě toho máš jakože zakázky další. Jo, ale hlavně z toho streamu vlastně, co jsem poznal lidi, tak vlastně oni mi dohazovali další kšefty, jo. Mm. Třeba, nevím, od Jacoba jsme fotili pro Reebok,
jo, jeho sponzory, tak jsme prostě fotili letní nějakou kolekci něco. Jo, nebo... A to se zase jako pozná, že musíš být super týpek, protože kdybys nebyl, tak oni by s tebou nechtěli spolupracovat, že jo. Našli by si někoho jiného. Takže to je právě super, že jsi jako šikovnej, máš krásné fotky a ještě jsi bezvadný na, jakože na tu spolupráci, že jsi příjemný asi. No, doufám, že byli se vším všichni spokojení, co jsem odezdal. No. Jako zatím se ozývají jako dál, no. Prostě mohlo by být někdo jiný, kdo by fotil pro stream, ale potom by ho nikam nevzali, protože by jako nebyl takový jakože správný člověk na správném místě, ale to ty naštěstí seš. Takže dobrá práce a je to tam. Dívej, Honza ti psal, Matěj, potěšení na mé straně, ty jsi live, já ne. Honzo, můžeš taky být live, já si tě proklepnu a pak tě třeba pozvu, pokud tam budeme mít nějaký spojení spolu. Honza třeba jezdí na Rally Dakar a to jsi. Jestli máš třeba... Kámo, já si tě ozvu. Chlapi, mám Nikon D3300 a potřebuji portrétní objektiv, který mi doporučíte. Cena do 15 000, 50 nebo 85? 50. 50 taky, no. Protože to přepočte na 85 a 85 už by bylo moc dlouhá. Jo, nevlezl by ses v malých interiérech. Tak, 50 univerzál. A možná i klidně 35, jako. Já jsem si taky říkal, ale zase jestli bude fotit hlavy, tak by byl mít s velkýma nosama. No jo, jo, portrét tak, no jasný, 50, jo. Si myslím, že v pohodě úplně. Jo. A já bych klidně vzal jako 50 tu plastovou 1.8. No, jasný, do 5 000. No. Stačí. Protože já jsem si koupil 1.4 Gčko. Tady tu. Hlavně si nekupuj tady tu 1.4, 50 mm 1.4 G. To je nejpomalejší sračka, převostřuje to, nefunguje to. Sice s tím fotím už 4 roky, ale to úplně... Ne. To je lepší ten plastáček. Jo. OK. Hele lidi, tady je hrozný vedro, já se hrozně omlouvám, já vím, že jsme jako takový krátci dneska, ale já otevřu na chvilku okno, dám si cigo, takže to bude úplně kratěnká pauzička a potom rychle pokračujeme. Mezitím si odskočte, vyčurejte se a tak, jo, a my se hned vrátíme, já tady dám tady toto, nastavím tam takových nějakých 5 minut, takže 57, takhle, ukaž, je to 5 minut? 4, no krása, výborně, tak a jsme hned zpátky.
Ne, že bychom tady vyvětrali, venku je strašně dusno. Všiml si z toho. Jo. Já jsem celý takový mokrej. No, to nevadí. Hele, přišel Tomáš Sobel, oni tě za tu propagaci tabákového průmyslu zabanujou. Vole. Jedna osmička má Lubomír a Gčko je super, co ostalo nějakých a super, jdu si dát sprchu, nespěchejte. Petr. Děláš nějakou vlastní tvorbu? Není čas, není vůbec čas. Ale chtěl bys. Hele, tyjo, zatím jako nevím, no, protože fakt není čas, jako já když mám volno, tak jsem radši s rodinou, ale i toho času málo, na tu rodinu je málo, takže jako... Chápu. A ono se to třeba uvolní, tak možná je dobře, že máš tolik práce, že máš co dělat, lepší než kdyby se zdrápal na zadku a nevěděl, co máš dělat. Dělal bys vlastní tvorbu a nic. To bys byl jak já. Ahoj kluci, ahoj Tome, čau. Čau, čau. Hele, když už máme teda v tom tématu toho Kazmu, zkus mi říct, to by mě jako zajímalo, protože Kazma je takový jako velký. Já jsem chtěl říct streamer, ale on není streamer, protože jako, já nevím, jak to mám přesně, jako, je to velká persona taková, jo? Ano. A jaký je, když jdeš fotit Kazmu? Hele, jako focení s Kazmou bylo úplně naprosto v pohodě. Jako, žádný super... punk? Ne, bylo to fajn. No, teda trošku punk to byl, protože to bylo asi moje nejdelší focení promo materiálu vůbec. Vlastně jsem přijel do Prahy, do toho jeho base campu. Kolik? 5 hodin asi. Vše jsme začali fotit. Jako ráno? Večer. Takže já jsem se bál, ty vole. Fotili jsme to právě večer kvůli světlu, aby to mělo atmosféru, protože oni ten base camp měli světlej strop. Takže by nám tam prostě šlo světlo. Počkej, to už nebylo, to nebylo v tom, v té garáži, nebo co to mají? No ten base camp, no, to je ten garáž. A tam je světlej strop? Tam je má průhledný. No průhledný jako nějak takový... To vždycky vypadá z těch záběrů, že to je nějaká pravě tmavá místnost. Proto oni to vždycky všechno natáčeli v noci. Takže vždycky si dali noční směny. A začali jsme takhle pozdě a vlastně to focení se protáhlo asi do 5 do rána. Jo, až si prdel. A co jste tam fotili? Jakože ty fotky jsou krásné, to vypadá, že jsi dal jako záležitel, že by to mělo trvat 12 hodin. No, trvalo to tak dlouho, no. Protože... A kvůli tobě nebo kvůli ním? To bylo všechno se vším, jako fotili jsme toho strašný mrak, jako fakt hodně, vlastně jsme měli i to auto tam napasovat a tak dále, jako o tom to šílený, no. Ale vlastně na to focení si ještě teď vzpomínám, jsme tehdy měl malýho Fiata Punto a zbalil jsem vlastně komplet celý ateliér, měl jsem ještě vlastně půjčený další 2 zábleskový světla. A všechno jsme to osvítili tak, jak to vidíte na těch fotkách. Byl jsi vystresovaný, když tam jel? No, ano, další punk vlastně byl v tom, že se řeklo, budeš fotit Kazmoji promo, ale žádná schůzka neproběhla. Takže vlastně přijeli na místo a jo, domluvili jsme všechno na místě, jak to všechno bude. No, takže vlastně člověk nevěděl, s čem bude, jako, co bude fotit, v čem bude pokračovat. Hele, jako. A tam bylo strašně moc lidí, nebo aspoň se to zdá z těch fotek, že jo? Bylo, bylo. 10 kolik nebo víc No. A to jsi zřídil všechno sám? Jakože vymýšlel jsi to, nebo to měli oni nějak vymýšleli nějaký koncept? Něco mě říkal Markus prostě, co by si jako představoval jako na místě, tak to jsem se snažil jako co nejvíc vyhovět, ale jak jsem si to osvětlil vlastně těma bleskama, měli jsme tam vlastně i kouřovač, jo, ale pořád to nemělo takovou tu atmosféru. A přemýšlel jsem prostě, jak prostě jako udělat takovou tu Kazmovinu, prostě takový ten jejich jako ten design. Prostě mě vlastně jediný, co vlastně poslali předtím, tak byla ta znělka, jak tam vlastně běží tou Prahou, že jo, a jak tam je ten clown a tak dále. Takže vlastně to je jediný, co jsem jakoby měl k dispozici a jak bude jako ten nový koncept, tý nový show. Jo. Protože to ještě bylo předtím, než vlastně oni s tím vyšli úplně. No a tak jsem potom začal vymýšlet na místě, nableskli jsme si to. Postavil se tam, v pozadí jsme chtěli právě ty lidi, jakoby to týmu, to crew, tu Kazma crew, nebo jak se to říká, Kazma gang, nebo nevím. Ale právě to vlastně nebylo ono. A přemýšlel jsem, jak to vlastně jakoby zpestřit. No a normálně jsme tam našli v tom base campu oranžovej balící papír na dárky. A ten jste použili. Normálně jsme obalili ty zadní světla prostě tím balícím papírem, zakouřili jsme to a bleskli jsme to a říkám, ty vole, to je ono, prostě ta oranžová tam bude do toho hraje a ještě ten oranžovej prostě svítící trojúhelník toho logo a prostě to bylo ono, co tam bylo potřeba, jako a prostě jo, člověk by to tak nemyslel jinak, jako.
Ty tam ten balící papír nebyl. Já bych chtěl aspoň jednu fotku sem nějak vložit, já nevím, jestli mi to půjde, ale zkusím, já se na to chci podívat, jak to bylo. Zkus. A to tady mám někde na ploše uložený. Jo. Tohle? Tohle můžeš, to jako nejznámější, no. Jo. Jo, a vlastně tady, jo, ten oranžový trojúhelník, aby tam byl, pak ten přívěs a vlastně ten kouř. Jo, hele, a co s sebou měl všechno za techniku tady na to? Čím to je všechno? Já vidím nějaký světlo ze zadu, vidím světlo ze předu. Bylo, ze předu byl beauty dish velký metrovej, zádu byly asi snad dvě nebo tři světla prostě, aby to se osvítilo to pozadí. Aha. No, ta oranžový balící papír, legendární. Já ten oranžový papír nikde nevidím. To je jakože na těch světlech vzadu. To je na těch světlech vzadu, aby to udělalo jako atmosféru. Aha. A největší prdel byla, nebo prdel, takový úskalý, že když to zakouříš, tak vlastně máš asi, nevím, třeba 5-10 vteřin, než ten kouř jde úplně dopředu a než jako ten kazma zmizí, jako jo, protože vzadu jsme potřebovali ten kouř a pak to šlo prostě dopředu, jo, logicky, že prostě tam byl východ, tak to prostě šlo za vzduchem. Jo. Takže jsme měl prostě 10 vteřin a to jsme vlastně opakovali několikrát, takže proto se to tak natáhlo, takže prostě nevím, to tady na tady tom bylo třeba 20 snímků, možná 30, 40, nevím, prostě strašně moc. A prostě nejsme byli jako spokojení, protože, že jo, musíš udělat rychle pózu, rychle vyfotit další a takhle prostě klidně může dát i tu další, jak má třeba ty ruce, jo, takže prostě měnili jsme pózy různý. Čekaj, já to zkusím zase najít. To byla hnedka tam vedle. Ta? No, klidně. Jo, takže prostě tady prostě různý jako pózy prostě jsme zkoušeli a tady je zrovna vidět ten beauty dish, ten metrovej. Jo. Jo, ale prostě osvětlilo to a tady už bylo jako míň, jakoby ten kouř, no. Mm-hmm. No a pak jsme tam dělali nějaký portréty u toho vanu, pak u toho loga, u auta, před basecampem a tak dále, jo. Vlastně bylo to fakt nadlouho a vlastně nejlepší fotka, klidně můžeš, vlastně cigárem, tady s tou. Dobře, tak a třeba ta fotka byla focená jako momentka, asi v 5 ráno, než jsme to zabalili, to byla jedna z posledních fotek, prostě Kazmič tam prostě jen kouřil a jsem to blajsknul a vyšlo z toho jako super, no. A další propagace kouření, sorry, to ne. To musím žije. Jo, ale vlastně ta fotka se mi třeba jako strašně líbí a jako byla to fakt momentka normálně, jo. Zajímají mě věci, jestli, když to vymýšlíte a jsi tam, jsi v tom, tak jestli jsi ještě vynervovaný, nebo jestli už jsi jako zapálený a už ti to je všechno jedno, prostě jedeš, co můžeš. Jenom za začátku prostě, fakt, když člověk neví a pak už tady to jsme byli zapálený a vždycky takový, když se ti povede vlastně jeden ten prvotní nápad, jo, a jsi s tím spokojený, jak jsem už viděl tu oranžádu prostě vzadu, blesklo to a viděl jsem to na tom displeji, na tom malým a říkám, jo, super, tak jsem spokojený a můžeme pokračovat dál a teď už to je jedno, co nafotíme, ale už tu hlavní fotku prostě máme. Jo. Potom mě zajímá, jestli máš s sebou třeba nějaký monitor náhledovej, že jakože vyfotíš a pošleš to do toho monitoru, aby se oni mohli dívat, nebo jestli jim to ukazuješ na foťáku. V té době jenom na foťáku, teďkon vlastně tahám s sebou Maca, propojený kabel, když jsme třeba fotili teďkon Reebok, tak jsme měli propojený kabel, vlastně tam byly i... Hlavouni. No, z Reeboku a ze Sportissima a prostě... Jen co se nafotilo, tak hnedka to oni viděli na velkým prostě monitoru. Tam mě vždycky jako děsí, že bych jako něco fotil a tam by seděli ty hlavouni u toho, u té obrazovky a říkali, no nic moc. A já úplně, ne, já to hlavní klip a oni, ne, to nestojí za nic. Jo, jako v pohodě, oni jako zatím byli spokojení, ale spíš jako to bylo dobrý, že Ronu řekli vlastně, co je špatně, jak by to chtěli jinak a vlastně nestráceli jsme čas, jo, že prostě bychom museli vždycky k ním naběhnout s tím foťákem, jo, každému zvlášť to ukázat. Ale u toho Kazmi to tak asi bylo, ne? Nebo, no, vždycky jsme to... Někdo se ptal, Peťa, jestli jsi měl volnou ruku, nebo jestli ti do toho Lukáš Veverka kecal. A to mě jako zajímá, jestli tam byl někdo s tebou, komu jsi to musel furt ukazovat, anebo jestli jsi měl úplně jako volno. V tady tom promu, třeba konkrétně pro toho Kazmu, jako úplně volno, jo, spíš jsme komunikovali s Markusem a s Kazmou, jo, jestli s tím jsou jako v pohodě a jestli se jim to líbí a co by ještě chtěli teda. Takže potom jsme fotili zvlášť prostě portréty, jo, jak by, aby měla prostě na portrétovku. Vlastně dodnes má stejnou portrétovku ode mě, že jo. To je milý. A to už je jako, nevím, pak 3 roky, 4, nevím, jak to dlouho. No ale prostě, jo, že prostě komunikovali jsme to spíš jenom s nima. Mm-hmm. Což jako bylo rychlý, jako, takže to bylo v pohodě, to by dva lidi. A Kamil s Markusem, oni jsou profici, že jo, úplně.
Oni vypadají, že jsou strašně pracanti a jedou úplně jako na 100% a chcou všechno mít top, že jo? Jiné by to nefungovalo. Jako Markus prostě, to je člověk prostě na svém místě a umí a strašně šikovnej, šikovnej. A Kamil ze sebe vždycky dělá trochu čuráka, ale ve skutečnosti není. Je úplně v pohodě. Jako, myslím, neměl jsem s ním problém, prostě je úplně v cajku. Prostě rozumný člověk, má to hlavě srovnaný, jako. Ví jako co dělá. To je dobře. Ukazujte k tomu fotky, nějaký komentář k tomu a tak. No, to se právě stalo. Člověče, dívám se, že fotíš, nebo si fotil koncerty. Mazanice jsem kdysi fotil též. Znáš Hugiho? Nebo Hagiho? VK Foto. VK Foto mě něco říká, ale nejsem si, musel bych mít něco vidět. Jak moc hluboký máš postproces, když si takhle ukazoval náhledy? Jak moc hluboký je? Ale ten postproces... Docela jo, no, ten jako mi dal zabrat. Vlastně udělali jsme výběr toho nejhrubšího zrna. Jako... Víš, co mě překvapilo? Že ty fotky se některý jmenujou Edit Edit. No, možná i Edit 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 Edit. A to je kvůli tomu, že oni si vymýšleli, trochu jinak? Ne, to jsem si já ukládal postupně radši, jo. Protože v té době mi nějak padal Photoshop, nebo něco tam bylo prostě. Ukládal jsem si to postupně. Ale že říkám, že jsme udělali nejdřív jako postupný výběr, ten jsem poslal Kazmoj a Markusoj, on si vybrali další výběr a z toho výběru jsem potom zpracovával ty výsledny a z těch výsledných vlastně třeba 50 snímků. Ale třeba v tu oranžádu prostě tam byl problém, všude ty kabely od těch, i někde byly vidět třeba i ty blesky. Takže zamazávat, odstraňovat, aby to bylo takový čistější, no. Takže... A co se týče toho zpracování fotek, ty děláš Lightroom? Lightroom si udělám nejdřív takový předvýběr, tam si hodím barevný profil. Aha. A pak ten barevný profil, když jsem jako s tím spokojený, dobarveno a tak dále, tak si to uložím a pak jedu zbytek všechno ve Photoshopu. A máš to tak, že v Lightroomu uděláš jako ten základní look, že už to skoro vypadá hotově? Nebo spíš si tam děláš jako neutrál a potom ve Photoshopu to ladíš? Spíš už skoro hotově, jo, já jsem s ním jako spokojený, jo, že si všechno můžeš jako se hejbat jako i v průběhu, takže jako radši to, a vždycky si to můžu jako přemáznout. Jasný. Já jsem jako nikdy nezačal pracovat samotným Photoshopem, jako kamera RAW, a tady to jsem moc nepoužíval, vždycky Lightroom a pak teprve ten TIFF nebo JPEG jako ve velkým, si zpracuju v tom. Když odevzdáváš fotky takovéhle firmě, takhle, kam to vůbec posíláš ty fotky? Jako přímo těm lidem z těch pořadů, nebo to vždycky posíláš na nějaké hlavní místo, odkud si to berou všichni? Hele, Kazma to bylo vlastně Kazmoj a pak vlastně na stream. Jo, a vlastně to... Kazma si to dělá trochu jinak než všichni ostatní, že jo? Protože on má svou produkční společnost. No, já nevím, jak to přesně v té době oni měli, ale taky myslím si, že tam měli jako externě nějak něco, nevím. Ale prostě jeli si svoje a pak... Jo. A Kazma platil stejně jako stream? Jenom řekni jo, ne, a já se nebudu v tom dál hrabat. Tady to myslím financoval stream. Jo, takže fantastické. Nic moc. Ne, tam to bylo lepší, to bylo jako promo jako takový, to nebylo jako backstage. No. Mm-hmm. Ale platilo to stejně. A ještě mě zajímá, jestli jsi placený od fotky, nebo od hodiny, u všeho. Jakože tady, co se týče tady těch pořadů. Protože třeba když si představu, že fotíš takovýhle promo pro Kazmu a oni ti dají prostě na hodinu, já nevím, nějaký prachy a ty tam máš fotit 6 hodin, nakonec fotíš 12 a oni ti stejně zaplatí 6, tak stejně během těch 12 nafotíš víc fotek a oni třeba počítají s tím, že si vyberou 20, ale ty jsi tak dobrý, že si nakonec vyberou 60 a v momentě, kdy nejsi placený od fotky, tak jsi v prdeli. No jasný, jako třeba ten Kazma, to bylo o důmluvě, jo, to prostě bylo prostě jinak řešeno, jo, než třeba ty seriály, co se fotili předtím, takže jako takhle, no. Takže jsi v pohodě. Takhle, řekl bych si třeba i víc, ale já to beru fakt pro tu propagaci, nebo prostě pro tu referenci, jasně. Že ta je nezaplacení, jo, jako za tu práci jsem byl v poho, ale za tu referenci ještě jsem byl radši. Mm-hmm, rozumím. Protože jako tady to fakt jako se k tomu jako člověk nedostane, jo, vlastně jinak. Dívej, přišel Martin Hubert, nebo to Hubert Martin a píše zdravím borci a potom psal nějaký link na tvoje práce, tak já ho tam hodím ještě jednou. No a nebo zkus tam, no klidně takhle. Takhle. A nebo www.matejslarek.cz. A nebo se podívej do popisku, tam jsou všechny odkazy. Matejslarek.cz. Tak. Komplet, všechno, anebo napiš. Jinak zdravím Michala Urlicha. Taky zdravím. To je náš bývalý zpěvák v kapele, který jsem hrál. A ptá se tě, jestli ještě máš čas si zabubnout. Nemám vůbec. A on už nemá ani bubny. Nemám ani bubny, koupil jsem objektiv za bubny. Sorry.
Kuba psal, jak to máte, když někomu ukazujete fotky ještě třeba na foťáku, když ještě není žádná postprodukce, říkáte jim třeba to ještě bude upraveno? Jo. To bude pompézní. Teď to stojí za hovno, ale bude to boží. Jo, přesně tak. Jak si ceníte práci? Hodinovka, lomeno za fotku, lomenovka, hodinovka na plecu plus fotka za kus? Je to, záleží fakt jako na klientovi, jo, něco se dá prostě hodinovka, něco se dá za fotku, něco se dá prostě domluvou, jo, radši nikde jsem nehrál, kde si hrál. A kapela se jmenovala Blockhead a to je hodně, hodně stará minulost. Hrál jsi dvojšlapku? Ne. Já taky ne. Radši. No tak jo. Tak no, takže prostě cena takhle. Je to fakt záleží na klientu, jak se člověk domluví. Respektive hezky se ptám, jaký na to mají budget, jestli se do toho vejdem, anebo jakou práci do toho, do tady toho budgetu se vejdem. Takže záleží spíš takhle, no. Jasně. Co tady mám ještě za otázky? Technika. Probrali jsme jak techniku? Málo. Pojď, řekni mi, co všechno máš, jestli chodíš do rentálu, anebo jestli si radši koupíš všechno svoje a používáš jen svoje. Do rentálu moc nechodím. Protože a poněvadž vlastně teď nic nepotřebuju. Máš všechno? Hele, jako dá se říct, že jo, a když už něco jako potřebuji si půjčit, tak od známých kamarádů. A jediné, co mě chybí, tak je nějaký Shiro 10-20 a 70-200, no. A jinak vlastně já mám Sigmu 24, Artku 1.4. Super, úplně ostrý jak břitva, jako spokojený maximálně. Yep. Pak klasika 50 od Nikonu, ale 1.8 teda. Jo, no, a ona je dobrá. Je dobrá. Já jsem měl 1.8 strašně rád, ona byla hrozně ostrá, já jsem si myslel, že ta 1.4 bude jako ještě lepší. Ne, ona je, 1.4 je rozmázlejší. Jo, rozplízná jak. No, a 85 Gčko od Nikonu taky. Jo. A vlastně, no a pak nějaký rychlý akce 24-70, 2.8, ale ještě tu starší verzi. A s tím vlastně seš pokrytý se vším, takže jako víc nepotřebuji, no. Jo. A tělo 800 Ečko, to je na ty větší jakoby zakázky. Musel jsi kvůli tomu taky koupit nový počítač. Já pamatuju, když jsem Imeka. Byl... to nešlo. Mě, když se rozbila moje D700 od Nikonu, tak jsem si říkal, že ji nenechám opravit, protože jsem se bál, že to jako bude zbytečný opravovat, tak jsem si koupil 800 a fotil jsem s tím 14 dní a zase šla z domu, protože no. Zaprvé tak strašně velký fotky, že počítač to nestíhal za druhé. Ale teďkon vlastně poslední půl rok, co Lightroom dali trošku do pucu, po těch updatech, tak už to docela šlape. Jo jako je to lepší. A vlastně teďkon letos jsem koupil na svatby, aby jsem se to nezbláznil z těch gig, co si přinesu domů, 750. No. Asi šlapo? Jako na půl. Právě tam něco chybí, no. Jako není to pořád ještě ten profi strip. Vlastně chce to 800, no ale... No jasně. Takže nějaký sponsoring nebo něco, ambasador, co Nikon, ne? Co? Ne? To já furt doufám, kdy někdo napíše tady, jsem z Nikonu a jestli chcete nějaký foťák půjčit na dobrý test, tak klidně. Teďkon mal bude velký, tak jako, že se vám to vyplatil. Co Nikon, ne? Hele, Leďa se ptá, jaký byl tvůj největší pruser při focení zakázky? Jako můj pruser? No tvůj pruser. Ty jo. Stalo se někdy, že by ti odešla třeba karta? Nebo ale že karet, nefotil foťák? Karet mám 6, to je v pohodě. Ale že by se třeba donesl byste dom a nic tam? Ne, tady to se nestalo. Zatím jako technika zatím nezradila, no. Zatím jako funguju a zatím v pohodě. Maximálně možná. Že nějaká pojistka v blesku bouchla, ale... A tak ty jako slabou proudáš? Já jsem měl náhradní, takže v pohodě. A spíš pruser, spíš ze strany produkce tam byla. Jak to? No, teďkon z posledního vlastně seriálu z Promol. Slíbovali mě, že budu mít půl hodiny na focení novýho proma. pro seriál a z půl hodiny slibované vzniklo 15 minut na místě za mnou stála produkční a řekla ještě 2 minuty. Takže prostě vlastně promo se musel nafotit během 9 minut a to potom posílali do plakátů a tak dále. No. A nemůže to být tak, že si dupneš prostě a řekneš ty vole ne, ještě potřebuju 5 minut nebo máte prd? Ne, tady to byl problém, že vlastně ty herci, oni mají směny 12 hodinový
a vlastně kdyby přesáhli tu 12, tak by museli toho herce znova platit jako celou dobu. Takže 12 hodin. A právě to bylo těsně před tou 12 hodinovou směnou. Takže máš na to 15 minut a pak máš jenom 10. Chtěl jsem si tam připravit prostě i nějaký, jo, nevím, dýmovače, podbarvit si ten dým prostě a tak dále. A tak to je jejich problém, prostě si to posadou sami, no. No, tak prostě nebyl čas. Hele, můj brácha Jakub Vichta se ptá, jaký používáš disky, SSDčka, HDDčka, takže co jsou vlastně HDD? Hard disk, hard. No, klasický hard disk. Ne, počkej, mě zajímá, co znamená ta zkratka. Hard? Co to může být? Nevím, to se nevzpomínám. To je solid state drive, to chápu, no. Ale... No, tak je dobře, kolik? Hodně, doma mám 12 tera. Kolik? 12 tera. 12 tera. A nenatáčíš videa? Nenatáčím videa. Je to šílený, já vím. Ale je to prostě osmistovka, víš jak, a starý zakázky. A když jsme ještě fotili jídlo SRO, tak se vlastně museli nechávat data k potenciálnímu focení nebo focení tisknutí knížky, takže jsem... A ty jim nemůžeš poslat, ať si to někam uložujou sami? To jsem nějak neřešil, prostě jsem si to nechal ty ravy, a to už bylo hodně ravů, takže to jsem to měl... To by ti třeba ale měli platit za to, že si to necháváš. Je to možný, nevím, to já jsem to nějak neřešil, takže v pohodě. No ale jinak letos jsem koupil externí SSDčko, super věc, takže to si tahám prostě práci sebou. My normálně máme SSDčko, máme jednu kameru, do které se strká normálně, stačíš tam takhle disk a nahráváš na to přímo v té kameře. A brácha sehnal někde na AliExpressu, jestli se nepletu nebo někde, takovouhle svinu a to pichneš normálně do toho. Jo, a je to strašně rychlý a je to hrozně dobrý a úplně se na tom dá stříhat video, všechno má to strašně velkou propustnost, je to strašně dobrý a přitom to je jenom USB 3. No jasný. A je to lítačka, úplně doporučuji. Hard disk drive. No jo, taky mám napadnout. No, takže SSDčko mám vlastně v počítači, jedno na systém, druhý na práci, kterou zrovna dělám. Mm-hmm. Takže jsem takhle jako... Jaká oblíbená značka? Většinou jsou Westerny. Jo. No, takže... Ty jsou nejlepší. A v počítači Black, no. Jirka, nebo ještě pojďme výš. Kamil, já mám D850, gratuluju. Ano, gratulujeme. Na prvních pár měsíců bylo utrpení používat Lightroom, než ho trochu optimalizovali, to je to, o čem jsme mluvili. Mm-hmm. A Jirka píše, foťák se dvěma slotama a zrcadlení, doma okamžitě třikrát zálohovat, jsem v klidu. To je hodně práce navíc. Já nikdy jsem nezrcadlil, sorry, a nikdy jsem nekopíroval jako sloty, že jsem vždycky jeden přeplnil, druhý přeplnil. Tak to nemá být focení s Kazmou byl punk, ale focení s Matějem. Ano, přesně tak, focení s Matějem je punk. A Jirka Wolf píše, tyhle focení během natáčení znám, to je velký stres. Je. To by nebylo nic pro mě. Děkuji, že jsi fakt... A vlastně i dokonce jeden den jsem tam přijel. A vlastně měl jsem fotit to promo a zjistil se, že absolutně se nestíhá, že dneska to vůbec nedají. A zaplatili ti to? Jo, jak já jsem nafotil backstage jako takový, jsem se otočil na podpatku a já jsem domů. Smutný, přes celý Václavák táhnout batušku, veškerou techniku, půlku ateliéru, paráda. Bolelo to. Karel, megapixel snad půjčuje, ale chce to zaplatit dopředu v plné ceně. Po návratu techniky si strhne užití, pokud si ji nenecháte. Hmm. Takových firm je víc, co půjčují. No jo, ale bohužel nemám těch 95 tisíc, že abych si to mohl půjčit. Ne, kdybych měl těch 95 tisíc, tak si to koupím jako. Ale počkej, tak to mě zajímalo. Chvilku si něco tady řeš, já se jestli Viktor ve fotory, to je tady ten člověk, ne, tenhle, ten, tam ten, dívej, tady, až tady je, tady, tam. Tak tam se ukáže za chvilku na něho, to není reklama, ale prostě Viktor z Fotory je můj partner, nebo je partner tohohle streamu, protože mám od něho půjčený objektiv. A Viktor má určitě 850, a kdyby si někdo chtěl půjčit 850 na jeden den od Viktora, jo, tak by mě schválně zajímalo, kolik by to mohlo stát. Tady Sony Canon 850 a půjčení 1500 za den. To je v pohodě. To je v pohodě. Ale to záloha. Ale záloha, když přijdeš osobně, tak jenom 15 000. No jasný, ale... Tak to je furt lepší megapixel, nemusíš dávat plnou cenu. Tak to je úplně v pohodě. No to ano. Ty já si snad tu 850 půjčím, ty vole.
No tak jo, dobrý. Tak to jsem si zaslintal. Tak, přesně. A můžu být zase dál. Martin Hubert nebo Hubert Martin. Prosím tě, Huberte Martine nebo Martine Huberte. Napiš mi prosím tě, jestli tvoje křestní jméno je Martin nebo Hubert. A já už si to budu navždycky pamatovat, slibuju. Každopádně, psal jsi, teď jsem fotil a zradil... Kompak? Karta? Velká. Jo, CF-ko. Jo, karta. No, takže no. Všechny fotky, papa. Naštěstí jen focení pro kamoše, naštěstí nic velkýho. Jo, ale kompak... CF-ko nikdy nestrané. Taky ne. Já mám třeba ještě tři... Strašně starý. Ale do 750 se nestrkají, ne? Do 800 tam je. Jo, pravda. 800 je. Jo. SDčko a CF-ko. Teď to tady celý skočilo někam do prvé, jo. Cloud za pár dolarů a je klid i záloha. Jo, používám Backblaze. Znáš Backblaze? Znám. To je dobrý. Já maximálně Dropbox, ale nemám ho placený, takže je to málo. Hele, Lubomír se ptá ohledně OMS. Což, co je OMS? One Man Show. Točí na Redku? Ty jo. Ten spot myslím, že jo, ale nejsem si jistý. Není si jistý? Myslím si to. On je fotograf prostě, no. Tak, já tady nekoukám, to jako kdybych... Koukal na cizí ženský, to jo. A Petr se ptá, jestli jsem vyhořel. A vyhořel jsi? Jako člověk, jo. Ne, jako fakt. Fakt? No, s farbama. Jsem úplně přestal vidět barvy. A úplně jsem s tobou věnška. Musíš se na nějakého editora? No, můj brácha. Můj brácha dělá koloristu. On by ti to upravil hezky. Úplně stejně, jak to děláš ty. Já vím, no, ale... Nebys to bez práce? No, ale musel bych ho zaplatit. No jasně, no. A tak přidáš prostě na cenách za svatby a jsi hotový. No já jsem právě zdražil letos. Ale... No a je to! Mohl bys udělat mnohem víc svadeb. Ale já potřebuji to 850, potřebuji ty peníze, víš? Představ si, že celý týden nemusíš sedět toho, že upravuješ svatbu. No, protože v pátek nafotíš svatbu, v sobotu nafotíš svatbu, pošleš to pryč a když máš 5 dní volno, no, a ale... o víkendu zase jenom fotíš a pak ti jenom chodí zpátky ty hotové fotky. To je krása. Nemáš čas vyhořet. To je pravda. Filip, vím, že to má každý jinak, ale kolik si musí řádově člověk měsíčně fotografii vydělat, aby se fotografii uživil? Umožnilo Matějovi focení pro stream zakoupit nějaké lepší fotografické vybavení? Tak pojďme, první otázku. Kolik si musí fotografii vydělat, aby se uživil? Asi tolik, aby se uživil. No, tak každý fotograf má jako... Jinou spotřebu Red Bullu. Ano, jinou spotřebu Red Bullu, anebo každý měsíc finanční tu, no, jako od tu, že co potřebuje. Někdo nemá děti, někdo má děti, někdo nemá manželku, někdo má manželku. Takže každý potřebuje vydělat trochu jinak. Někdo musí fotit velké zakázky a někdo nemusí. Naštěstí, já bych byl tak vystresovaný. Já si jenom představuju, jak jdu fotit nějakou zakázku, jako třeba Kazmu. Jsou hotovej. Teď normálně bych tady skolaboval, ležel bych pod stolem, skoro bych nedýchal. Ale je fakt, tady to je spíš o ty referenci, no, jako třeba toho fotit toho Kazmu. No jasně, jenže já se bojím, že bych měl takovou referenci a potom by mě všichni ti velcí otrovali a tím to jdu fotit taky, takže já bych byl pořád ve stresu. Ono to vždycky jako vychází prostě být včas na správném místě, no, jako. No a tak zkus mu říct jako konkrétně Filipovi, kolik si tak musí člověk vydělat, aby byl spokojený. Já nevím, já si myslím, že aspoň jako 30 litrů potřebuješ, abys jako poplatil všechno, co potřebuješ poplatit a zůstal na nule. No. Tak to a je to takový, jako, že úplně jako nejsi šťastný. No, jako těch 30, jako fakt poplatíš jen co potřebuješ, no. Tak ten základ. A vlastně co zbyde, tak je tvoje, no. No a ty ale vždycky se něco posede. Rozpočítej si, že potřebuješ vydělat za měsíc 30 tisíc za 30 dní, no. To znamená tisícovku denně, no. Od toho si napočítej... A z toho se ti třeba ještě v ten měsíc se ti třeba posede auto, tak hodíš desítku třeba za auto. No. Takže počítej minimálně 35 a rozpočítej si to mezi 30 dní, spočítej si, kolik zakázek můžeš nafotit za měsíc, abys to všechno stíhal a nějak ti to prostě vyjde. No a potom umožnilo Matějovi focení pro stream zakoupit nějaké lepší fotografické vybavení. Odpověď je... No, já jsem to koupil nějak průběžně, jako nebylo to třeba jenom ze streamu, samozřejmě bylo třeba období, že stream v tu dobu se natáčel strašně z pořadů, seriálů, vlastně třeba nevím, před těma třema rokama od března do května jsem se nehnul, jo, jsem byl, jezdil vlastně každý den z Hradce do Prahy a zpět, jo.
To byl masakr, to byl masakr strašný. A vždycky ty 12-hodinové směny a pak vždycky domů, že jo. A proč jste se nepřestěhovali do Prahy? Ale mě Praha vysává, já to nemůžu být. Jo. Ne, vůbec. Jako občas se tam přespal samozřejmě, protože to se pak jako nedalo zvládat. Mm-hmm. Protože pak hodinu a půl ještě na cestě. A, mm-hmm. No to je hrozný, jo. No a vlastně potom jsem se dostal do takového kruhu, že vlastně pondělí, úterý, středa seš v Praze, ve čtvrtek seš doma, v pátek, sobotu seš na svatbě, mm-hmm. a v neděli seš doma, takže máš dva dny vlastně v týdnu, kdy můžeš zpracovávat. Ty takže vole. Vlastně skoro 3 měsíce člověk nemá víkend, nemá volno. Nepřemýšlel jsi o tom, že bys jsi najel editora nějakýho nebo koloristu, nebo někoho, kdo by ti zpracovával? Zatím říkám, že ne, no. Protože třeba... Můj brácha dělá fotky. Já... Teď ještě takem by tady měl takem vysunout taková reklama jenom a kontakt a pak za to. Ne, zatím ne, protože ty svatby byl problém v tom, že oni za toho přijdou, ten pár, že mm-hmm. chce fotky od tebe mm-hmm. a vlastně vidějí tvoji práci a ty bázy si tebe vybrali mm-hmm. a chtějí to takhle mít zabarvený, že jo. Samozřejmě, můžeš poslat vlastně tomu editorovi ten preset a tak dále. No toho naučíš vlastně všechno a on to potom dělá, jako bys to dělal ty. No ale... A ty mu říkáš, a takhle bych to neudělal a on říká, aha, tak já to opravím tak, jak bys to udělal ty. No já to chápu, ale říkám, zatím jsem tomu jakoby ještě nepropadnul nebo nevyzkoušel jsem to, takže nevím. Já si kolem toho jenom dělám srandu, srdži ti do toho skáču, pohodě, a to je kvůli tomu, že brácha teď skončil ve škole a chce jít na vlastní nohu, na volnou nohu. Do proču. No. A potřebuje dělat, aby se uživil, protože potřebuje vydělat těch 35 000 měsíčně, což není sranda, když začínáš po škole, znáš to? No, znám. No. Pokud, no vlastně ty to moc neznáš, že začal fotit pro stream net, vole. No. Honzo, co to pořád mluvíš o kamerách? Natáčíte videa? Už si minule mluvil něco o Blackmagic. Blackmagic, který z toho streamuju. A videa natáčíme, když se díváš na moje YouTube, teď natáčíme video. Tak. Živě dokonce natáčíme video. A já ho potom nemusím stříhat, to je krásné. No, potom mám ten fotokout, takže ten tam nemusím zpracovat fotky. To rovnou už vyhráš ven. Tak, přesně. Nejlepší je zálohovat do NASu. Já jsem myslel do NASu. NAS chci kupovat, no. Jo? Protože už je to hodně a začínám se bát, protože ty hardisky jsou taky trošku starší, no. To odejde. Hele, Michal Ulrich, HDD, SSF, schválně do MCPB? Přesně. Tak, ale hlavně ten NAS se mi líbí, varianta z Wi-Fi, že vlastně, když seš třeba někde pryč, odjetej, seš na hotelu a máš to připojení na Wi-Fi, mm-hmm. tak na tom hotelu se připojíš, pokud mm-hmm. teda má dobrý připojení, jo, no tak si můžeš tahat prostě fotky jo. v tom hotelu prostě hnedka do kompu. To se mi taky líbí, no. To je super, no. Fotobanky tě nikdy nelákaly? Dotaz na oba teda, mě ne. Mě jako fotit něco konkrétního do fotobanky ne. To je moc práce za málo peněz. Tak, taky si myslím. Karel, a nebyly ty nebarevné svatby focené černobíle? Které nebarevné? Já nevím, to je Karel. Karel vždycky píše, takže ho to nepochopím na první dobrou. Některý svatby fotím černobíle, no to je pravda. A nebyly a nebo ty nebarevné svatby focené černobíle? Nebarevné svatby? Nebarevné svatby. Karle. To je na zamyšlenou. Kdybys byl milionář, fotil bys dál? A pokud ano, tak hej Peťo, jednou bys mě mohl vystřídat tady na tom streamu. Já bych seděl vzadu na posteli a koukal bych, to by bylo dobrý. Ale nebo taky v divadle taková jenom nápověda, víš? No, vlastně... že bylo to tady takový si nemusím. A tak vlastně to je taková nápověda. Je, ale to vlastně vyjde na stejno. A to je dobře, jako, že reaguje. Počkej, tak já se tě zeptám, kdybys byl milionář, no. fotil bys dál? Asi jo, jako já bych takhle. Já mám problém takový, že když třeba jeden teda s ženou na dovolenou a třeba už po tom týdnu se začínám jako nudit docela. Takže nefotíš? No, když nefotím, tak jako... Ty na dovolené nefotíš ženu, no? Jo, jako mám svého foťák, ale málo fotím. Jo, málo. Ale že třeba jakoby, nebo když jsme třeba doma a máme třeba 3 dny volný, tak prostě tyjo, říkáme si, tyjo, co budeme dělat? Sakra. Mm-hmm. To je jako nezvyk prostě nepracovat, jo? Prostě jako je to takový to prostě. Zvláštní. No, jasně. Takže i kdybys byl milionář, tak stejně pořád fotíš. Asi jo. A možná bych třeba začal i možná ty nějaký svoje projekty, mm-hmm. ale nevím, co by to bylo, to bych si musel fakt něco vymyslet. A... Možná bys začal zase bubnovat. To bych začal asi. Mm. Respektive bych se musel naučit bubnovat, protože předtím jsem fakt jako neuměl, ale bubnoval jsem. A nějak to procházelo. To znám. No, Tomáš píše, někdo o tom živení točil hezký video, na základě kterého jsem ho objevil. A taky máme na kreaturách 4 díly o cenotvorbě a je k tomu i můj podcast samostatný. No, cenotvorbu právě já trošku nezvládám, proto se vždycky ptám těch
dobrá věc je, když se podíváte na kreativní-kreatury.cz, doufám, že jsem to napsal dobře, kreativní-kreatury.cz, doufám, že to tak je, že nemáte EU, nebo com, nebo D, nebo něco, tak dávám kreativní-kreatury.cz, neskouším to, doufám, že to funguje, jinak si do Google, kdyby to nefungovalo, zadejte kreativní kreatury, tam najdete Tomáše a najdete tam i jeho kamaráda, kterýho jsem zapomněl jméno, hrozně se omlouvám, ale je to příjemný jméno. A jenom si teď prostě nevzpomenu. Jsou tam oba a mluví moc hezky. No a cenotvorbu řeším pořád a dokola. Nevím, prostě od čeho se mám opíchnout. Jo, některý klienti jsou třeba s tou cenou v pohodě a některý je pro ně to úplně jako strašně enormní částka, i když to je velká firma. Třeba měl jsem něco fotit pro Primátor a poslal jsem cenu nabídku a mě řekli, no to je pro nás moc, takže čau. S tím jsem dřív taky bojoval. No. Já se vždycky podceňuju, ale tak ty s tím už nemáš problém. Taky jsem podceňoval, ale nebát se toho, zkusit to. Když řeknou ne, tak cenu můžeš jako vždycky trošku dolů. Jo. Ale když pošle cenu nabídku, tak většinou se spíš neozvou. Takový ten problém. Ale jako občas jako to jde. No, vlastně hele Karel, jestli to pochopíme na první dobrou, jo? Ano. Stačí se stát ambasadorem Nikonu nebo Canonu a cpou vám to sami. Ale pak jste spíše produktový specialista než fotograf. No. Dá se říci. Ale klidně bych chtěl být ambasadorem. A tak jako já stejně, když dělám nějakou backstage fotku, co zrovna třeba fotím, tak tam je vidět, že to je Nikon a vždycky to označuji stejně, takže to je prakticky... Označuješ v těch backstageových fotkách Nikon? Jo, občas jo. No. A už ti někdy něco třeba napsali, ne, že děkujem, ne, nebo ne. Tak? Svět. Ale spíš to mám jako pro sebe, že aby lidi viděli, co momentálně dělám nebo na čem pracuju. Hele, McEddy, máte svoji fanoušci, jsou tu. Jo, čau Eddy, znám. A Petr, dívej jo, nápověd. Konzultuješ investice do fotovybavení a celkově podnikání s manželkou? Už tě někdy zabrzdila, že je třeba víc potřeba myčka, nebo ti řekla, že to nepotřebuješ? Moje manželka je jako spíš dost otevřená v tady s tomu, že... No takhle, my si nemáme co říkat, protože... Moje žena vždycky udělá, nevím, objednávku make-upu z Ameriky za pár desítek tisíc a já říkám, OK, pohodě, já si koupím tohle. Tak já si myslím, že jsme si kvit, jako. Na vaše cena, ne, ale jako moje žena chápe, že vlastně nás to živí, takže je potřeba a vlastně spíš mě v tom podporuje. Mm-hmm. Jako i třeba, když já nemám nějaký koruny, tak prostě mě jako i dopodpoří, jo, takže něco vlastně takhle dá. To je správný. Aby jsme to vlastně mohli jako fungovat takhle. Mm-hmm. Jo, třeba i s tou 750, no. Vlastně, vem si, těch prvních 10 tisíc, jak se jí vrátil mnohokrát. Pak nejlepší investice, no, prostě, je. Jako. Tak ať to zkusí s tou 850 a možná po milionáři. Lenko. Hele, a Patrik se ptá, co za to brácha chce? Napiš mně zprávu a já tě na něho přehodím, protože já nevím, kde bys ho ty našel. Ale není to drahý. My jsme si v pohodě, to prostě... A vlastně s manželkou řešíme, komunikujeme mezi sebou, jo, jestli tady to zrovna budeme kupovat, nebo nebudeme kupovat, takže komunikujeme mezi sebou. Karel to myslel kvůli tomu vyhoření, jak jsi říkal, že jsi neviděl barvy. Jo, možná předtím. Ty úplně jiná dimenze. Sundáváš si při focení brýle? Ne. Ale teď před... Čerejškem jsem si koupil čočky, protože se je léto a potřebuji sluneční brýle, dneska musím kupovat velký sluneční brýle, aby zakryly tady ty brýle. Ty vole, jsem se dvě brýle na sobě, to je dobrý, to je cool. To je double brýle. Neskoušel jsi kšiltovku? Koušel, mám, nosím často. Karel, on se ztratí kontext, když se k tomu dostanete za 5 minut. To bylo k tomu vyhoření s barevností u svadeb, jo, jasně. Jo, jasně. Jo, a tak já si z těch tvých komentářů, Karle, dělám trochu srandu už, protože já jsem strašně rád, že komentuješ, protože vždycky to jsou trochu jiný komentáře než od všech jiných, že jsi takový jako výjimečný, tak to je úplně dobrý, že to vždycky nemůžu pochytat. Tak. LG One, je něco, byste za žádnou cenu nefotili a co? Dotaz na oba. Co bych v životě nefotil? Jako mě napadají samý věci, které bych nechtěl fakt fotit, ale nechci ani říkat. Ty jo, nevím, přemýšlím. Jako zatím... Ty jo, nevím. Fotil bys Zemana? Ne. Nefotil. Za žádnou cenu? Ne. Ani Babiše. A je to? No tak máme odpověď.
A Hubert Martin, nebo Martin Hubert, tak videa jsem myslel na nějaké úrovni, ne jako na YouTube, ale na zakázku. Cože, ty myslíš, že moje videa na YouTube nejsou na úrovni? Na zakázku, no a točíme nějaký zakázky, děláme svatby a tak, samozřejmě, protože kdo potřebuje peníze, dělá svatby, je to tak? Je to tak, je to tak, bohužel, to je jediná jistota v létě. A Lubomír píše, já mám zkušenost s cenotvorbou, odhadovaný čas plus 5 hodin plus 20%. Jsi dobrý v matice? Ne, já jsem propadal z matiky. z češtiny taky vlastně. Cenotvorbu bych viděl jednoduše. Amortizace vybavení, klidně sečti ceny, které jsou v rentálech, plus denní částka za focení, nebo za kus, plus licence, plus x hodin postprodukce, plus cestovné, jídlo a tak dál. No, safra. No ale jo, tady to probírání tady těch všech věcí a pak vlastně člověk vlastně na tom stráví půl dne, než to takhle na dokupy a pak vlastně stejně ten klient ti řekne to je moc. No, a je pryč. Hele, a Mac Eddie píše, je to MC, ne Mac. Mac je Mac od Apple nebo McDonald. Ale v tom je ten vtip, že kdyby to bylo MC, tak jsou obě dvě písmena velký a potom bych to přečetl jako MC, ale protože to je MC, tak je to Mac prostě. Mac Eddie prostě. Sorry. Musíš mít velký C, jinak to je chyba. Tvoje. Double braille. Double braille jsou nejvíc. V autě ideálka a často je zapomenu na sobě a klient kouká jsou. Já mám na to často, no, tak vlastně na mě koukají pořád divně. A Petr píše, co jsem četl statistiku, tak ročně se uskuteční v Česku 50 000 vadeb. Tvůrců je hold málo ještě. 50 000 vadeb? A ty děláš kolik? Já za ten rok, můj průměr je takový 25, no. 25 za rok? To je průměr? No pro mě, jako no, ale to je trošku slabší. Ale to je právě třeba otázka na to, dost lidí se mě ptá, jestli se tím uživím, že těch fotografů je hodně. Jo. No ale když se vezmeš, že prostě je pořád teď co fotit, jo, je dost firem, co chtějí investovat do reklamy a tak dále a tak dále. Prostě, takže prostě teďkon investují, teďkon je jako dobrá ekonomika, takže jako úplně. Myslíš, že je důležitý mít svůj vlastní ateliér? Protože já vím, že ty máš. Je to důležitý? Hele, pro mě třeba jo. Protože my to třeba, my jedem s mojí ženou ten ateliér na půl, plus ještě pronajímám naší kamarádce, která je z Prahy, ale občas má zakázku třeba v Hradci. Tak prostě přijede. Jo. Má tam všechno vlastně vybavení, dá mi vlastně nějakou kačku vlastně za ten rent vlastně. Jasný. Jo, takže jsme jako tak domluvili v pohodě. Je to pro mě důležitý, protože moje žena dělá zkoušky líčení a vlastně líčí tam, že jo. Má zázemí. Jasný. Jo, nemusíme mít doma milion stolů, že jo, nemusíš vlastně tě tahat domů. Jo, je to dobrý, to jo. Fajn. Já tam mám vlastně veškerou techniku, mám tam veškerý staty, všechny světla, všechno. Chodíš tam je upravovat? To jsem měl právě otázku letos na začátku roku, jestli budu jezdit spíš do ateliéru a udělat si pracovní dobu od 8 do 5. Ne, nefunguje to. Nejde to. Prostě dělám od 8 od rána do 2 do rána. Protože kdybych vlastně byl v ateliéru, tak vlastně ženu a dítě neuvidím. Takže musím doma, ať tě uvidím mezi dveřma. A jsme chvilku, jo, vím, oběda a večeře. To je smutný, ty vole. Je to smutný, no, a jako vlastně já nemám víkendy, prostě nic. No jasně. Jako, o víkendech fotíme svatby, prostě, no. Ale tak zase jsi fotograf, to za to stojí, ne? Jako jo, je to jako fajn, jako neměl bych to. Jako když se vzpomenu na mé léta ve fabrice za 13 500 po 5 letech, nechceš to, nechceš. Hele, Petr, není chyba v tom, že cenotvorbu posíláš klientovi přes mail místo toho, aby se s ním sešel osobně a vysvětlil mu, proč jsi lepší než ostatní? Představ si, Petře, kolik by to stálo peněz, kdyby musel jezdit za každým? Spíš času. A času, no tak v tom, jako času. Jako takhle, otázka, spíš takhle. Jestli Petr třeba, já si myslím, že Petr jede tu videotvorbu tak, že si udělá ty schůzky a udělá jenom pár těch velkých, megózních firem zakázek a s tím může vystačit. Jo. Ale u mě je problém v tom, že ke mně se ozývá i malý třeba, jo, nevím, já jsem fotil třeba jídlo ve fast foodu prostě a tak dále. A to je prostě jako za slušný peníze, ale je toho míň a víc. A můžu se z toho zbláznit, samozřejmě. Jo. Ale jo, mám něco. Tady to bych fakt musel všechno objíždět a mít jistotu, že třeba za jednu zakázku vydělám 100 000 a na ten měsíc jsem OK, v pohodě. No jasně.
Jo, takže asi jako je taková cesta, dá se jako takovou tady tu cestou asi jít, no, ale já zatím jsem tomu nějak jako nepropadl, jakože bych to takhle udělal. A máš to tak, že pro velký klienty máš vyšší cenu než pro malý? Je to vždycky o domluvě, jo, když vidím, že to je prostě fakt jako fast food, jo, a vlastně se udělá cena taková klasická, co mám za fotku, a když vidím, že to je třeba korporát, tak tam se to vlastně udělá jinak, napálí se to. No jasně. Jo, já jsem totiž vždycky přemýšlel, jestli se potom nezačne o tobě jako, že hlavouni se znají s hlavounama, a jestli si potom jako nepovídají, no my jsme to měli za pár a on říká... No jasný, jo, jako tady to taky určitě může fungovat, jo, že se řeknou lidi, za kolik kdo co měl, ale ty si můžeš ohradit, tohle bylo focení před rokem, teďkon je jiná doba, jiná technika a tak dále, tak dále. To máš pravdu. Hele, Honza Novák, jaký objektiv používáš na svatby? Na jednom těle skoro pořád 50, na druhým 24, což seš pokrytej, pohoda. No a když se jdou fotit portréty, tak většinou 85. Mm-hmm. A když jako je k tomu příležitost, tak 50. No. Ale ta 50 je jako univerzál jako na všechno. Mně se tam líbí vlastně ten pocket, prostě jaký to má. U ty klasický, nekoňácký. Já jsem totiž měl sigmáckou 50, 1.4, artku. To tě nebavila? To mě nebavilo. Fakt? Ne. Cože? Jo, jako takhle. První člověk na světě. Hele, je ostrá, jak blázen, je super ostrá. Uh-huh. Líbí se mi prostě, je to spíš jakoby dělaný na takový ty super technický věci, jo, že budeš to mít krásný ostrý prostě. Uh-huh. Ale právě na tu svatbu mě tam u ty padesátky chyběl ten bokeh, že on to dělal spíš tak do mlíka, jo, že to nebylo to točo takový, to jo, a točo, ale ta padesátka, ta nikoňácká, ta 1.8, prostě to točo tam prostě má jo, trošku, je to vlastně takový skoro Helios, ale ne, jako jo, je to strašně málo, ale jako trošku to umí prostě, jak je ten objektiv jednoduchý prostě, tak umí tam prostě, jo, trošku to má kouzlo. Má to život. No, tu atmosféru to tam udělá, ale ta padesátka, ty 1.4 prostě mi tam chybilo, proto se šla pryč a přišla na řadu 24. Tam jsi schopný fotit na 1.4 a úplně krásný ostrý obraz. A když máš třeba večerní party a fotíš to na to 24, jak tam jsou jako nějaký rozjařený, tak přijdeš k ním prostě blízko a uvím to jedno právě, jak k ním přijdeš blízko, tak je to super. Jo, takže to mě třeba baví, ta 24, no. To zní dobře. Tady to ujíždí. Nám se většinou, píše Petr, jo, nám se většinou stane, že klient se buď ozve časem, že peníze sehnal nebo peníze nemá, chce nás a chce vymyslet menší výstup. Dobrý. Kamil, chceš k tomu něco říct? Asi není co. Jako záleží to na klientovi. Prostě měl jsem třeba strašně poptávek od různých klientů a poslal jsem jim cenovku a oni už se nikdy nazvali. Prostě takhle to většinou u mě bylo, no. Kamil, ono není nutné se scházet osobně, ale stačí třeba přes telefon, protože těch možností je prostě milion. No, jasně, no. A Karel, cenu určuje zákazník kreativně, stačí se podívat v marketech na regál. Kašlete na hodinovku, dejte tři možnosti. No. Potom tři možnosti laciné, průměr top. Buď to, nebo prostě se ptám, jaký máte na to budget. A pak už si můžeme říct, za tady ten budget jsem schopný udělat tohle a tohle. Mm-hmm. Pokud připlatíte tolik, tak můžeme udělat i tohle. Jo, to potom jednáme, ale právě aspoň ten zákazník se nezalekne hnedka, když mu tam napálíš, tohle vám udělám za 80 a on třeba počítá z 20. Mm-hmm. Jo, a on ti řekne, máme na to 20 a ty mu řekneš, no tak jsou takové možnosti, co můžeme jako nafotit. Mně se osvědčilo posílat prostě dvě varianty. A je to, jakože jednu levnou. No jasně, ale říkám, radši se ptám na ten budget, jaký prostě, jaké mají možnosti. Já mám zase zkušenost, že mi to většinou nechce jako napsat. I to je jako varianta, no. Protože jako oni se taky bojí, že mě přestřelí nebo podstřelí nebo něco, no, že jo. Proto právě třeba u toho Startexu jsem zeptal vlastně, jak to, jaký mají možnosti, no. Hele, Petr, ještě děláme i živnostníky. Důležitý je osobní kontakt. Cena, když už máš zkušenosti a ty je máš, jde nahodit i během první schůze, aspoň se celá. Dobrý, pojďme dál. Tak já budu McEddy s okurkou a majonézou. V noc so happy meal. Prostě McEddy. A dostanem hračku, co? Dobrý, tady si píšou, ještě má Petr dotaz. Můžeš cenově jako fotograf ještě růst? Zdražuješ třeba jednou ročně? Hele, zdražoval jsem teďko na svatby. Počkej, že bude mít 850, to budou ceny. Zdražil jsem na svatby vlastně minulý rok, ale docela jako rapidně, že jako hodně. Vlastně, mám to říct. Kolik si beru za svatbu? Já si beru 17 za den. Tak, já jsem před těma třema rokama třeba fotil celodenníko asi kolem 13. Mm-hmm. A pak jsem přestoupil na 17,5 na celodenně. To bylo pro ty klienty jako takový jako optimál. Mm-hmm.
Letos jsem zdražil jenom o litra, jo, jako další rok, a zkusil jsem prostě, co jsou jako ještě schopní ty lidi to. No a už jako to nechytají, už to je na ně, no, jako blbej ten litr a už to nějak, jako třeba poptávek jsem měl třeba 50, 60, ale prostě za tu cenu oni se už začínají ozvali taky. Jo. Takže prostě, nevím, no, uvidíme, jako kam to pojede dál, zkusíme buď nějakou propagaci větší, něco, nevím. Kde u mě problém byl to, jak jsem se minulý rok vlastně strašně zasekal, tak jsem strašně málo zveřejňoval fotky těch lidí z těch svadeb. Teď se to ještě teda zkrášlilo s tím GDPR, takže už se bojím úplně zveřejňovat cokoliv. Takže toho moc nezveřejňoval, no a málo propagace asi jsem udělal prostě a možná i kvůli tomu, možná moje chyba, uvidíme, nevím. To vylepšíš, příští rok to zase povalí. Ale říkám, jako svadeb mám letos míň, sice těch jakoby celodenních balíčků, takže OK, dobrý, ale zase se ozývají prostě i lidi jinde, takže můžu dělat něco zase jiného než ty svatby pořád. Já, což je dobrý, protože nevyhoříš. Protože, no hezdy, protože ty svatby jsou strašně jako náročný prostě. Jako. Když si nafotím něco, nějakou zakázku pro firmu, jsi na stejných prachách na líp, stráš na tom tak čtyřikrát méně času. Jako. To je pravda. Hele, Honza Husák, jakmile nestíháš, musíš zdražit, jinak klesá kvalita. No to musíš zdražit, vole. Filip, jak Matěj postupuje, jak postupuješ ve chvíli, kdy klient cenovou nabídku odmítne a ty o zakázku stojíš i nestojíš, co? O kolik slevit a jakým způsobem se toto podepíše na spolupráci? Jo, říkám, většinou se spíš jako neozvou a já už to dá neřeším, jako když už jako nemají zájem, tak nemají, no. Jenom OK, třeba jim napíšu, byla tato nabídka pro vás OK, nebo prostě nějaké jako vyjádření. Kdyby mě rovnou napsali jako aspoň e-mail, je tohle prostě pro nás moc, chceme, jako, máme takový budget, my jsme schopni se domluvit, tak jako dá se dál vyjednávat a domlouvat, jo? Ale prostě pokud ten klient vlastně ani neodepíše, tak není vlastně o čem seba, protože to je takový jako potom jako vnucování, jako, že to, já, jako, když nikdo nemá zájem, tak jako neřeším to dál. No. Takže jako... Hele, takže tak. Mně se chce čurat. OK. A nechci tě tady nechávat samotný, jo. Děkuju. Zároveň bych rád jako, že stáhnul tady tu žvejkačkovou věc. To je žvejkačka, Tome. To je žvejkačka, jo. Znáš to, ne? Jo, to si pamatuju, tyjo, z 90. No, jak prodávají ty žvejky, jo. A přesně jak to tady běží. Zatím se můžete kochat tady těma krásnýma fotkama, co jsme tady s Matějem nasadili, aby to tady běželo. Takže... se běžte taky vyčurat, no. Jo, a dořešíme ještě chat, co tam jsou za otázky. Potom se na to podíváme. Ha! Takže zůstaňte. Jo, zůstaňte. Zůstaňte tady.
Play kouzelník, co to bylo? No tak to je krása. Já začínám být dobře ospalej. Ale 90 lidí tady zůstalo, tak to je cajk. Krásná. 90 spících lidí. Co lidi vůbec děláte takhle o prázdninách? Máte všichni všude škaredě? Mně úplně chybí hezký počasí. Taky. Že? Přesně, hlavně když jsi zavřený u počítače a musíš zpracovat fotky a musíš mít odměnu. No jo, oni se tady bavili o nějakých kravinách strašných, jakože GDPR, to je něco, co vůbec nestíhám. Je. Yeah. No. Že musíš uchovávat nějaký údaje. Jo. To vůbec nevím. Musíš mít smlouvu s účastníkama na svatbě. Takhle, problém je v tom, že když jsi na svatbě, tak většinou tu smlouvu děláš se svatebčanama, takže máš vlastně podpisy od nich. Mm-hmm. A kdyby si chtěl zveřejnit fotky těch ostatních lidí, tak bys musel je oběhat, aby ti taky podepsali souhlas s tím, že můžou být zveřejněný. A nedá se nějak udělat, že když jdeš na svatbu, tak rovnou souhlasíš s tím, že budou zveřejněny fotky? Jako všichni? No. Nevím, já jsem to nějak neřešil. A zatím jsem ani nezveřejňoval fotky ze svadeb letos. Ještě je strašně, já nesnáším omezení. Taky ne. Já si to jenom s dovolením pročtu v rychlosti. Třeba jo, no. Povolení ke vzletu dronem. Potřebuješ povolení majitele pozemku. No dron jde asi mimo nás. Povolení. Hele, Daniel upravuje, teda pracuje. Patrik upravuje. A no, Hubert jasný. Martin Hubert fotí a natáčí. Obojí teda ne na nějak vysoké úrovni, ale do budoucna vidím větší potenciál ve videu, kterým bych se asi věnoval víc, přeci je jen méně kameramanů. A člověk se víc vyřádí podle mě. Já si taky myslím. Taky si myslíš? Neplánuješ přejít na video? Já jsem si něco jen zkoušel, třeba nějaký backstage natáčet Léňa a Klíčí. Mm-hmm. Ten materiál zůstal ve složce a nikdy nebyl otevřen. Takže možná, až bude čas, tak se tomu třeba někdy dostanu, ale nevím kdy. Teda. Až budeš mi vydělal, no, až budeš ten milionář. No, až budu ten milionář, 30 po 30. Možná budu v tom Forbesu, no. Mám ještě na to půl roku. To si myslím, že nestihnu. Hej lidi, co budeme ještě dělat? Co budeme ještě dělat? Já nevím, jestli chceš ty svatby něco probrat. Mám tady napsaný kapslokem historky z natáčení. Ty zase myslím nějaké historky, ale něco jsem ti vlastně říkal. Ale... No. A ne všechno je publikovatelný ven, že? No. Jej, Vašek Strohal, zdraví. Čau. A, 11. Přišel brzo, ale přišel. A Petr píše, kameramenů je spousta, jen když děláš one man produkci, tak toho musíš umět víc než fotograf. Fotograf je jen zlomek. To je pravda, že fotka je strašně jednoduchá, protože já třeba neumím jako vůbec nic a proto jsem si říkal, že se budu živit fotkou. Já jsem blbej a neschopnej a jako mám gramlavý ruce, tak jsem si říkal fotograf, já musím být fotograf. Já vlastně taky přemýšlím, kdybych nefotil, tak co bych dělal. Co bys dělal? Nevím, co bych dělal. Já jsem si vždycky myslel, že se budu živit bubnováním. Ty taky? Plánoval jsi to? No, když jsem zjistil, že s tím se moc neužím, tak jsem šel rychle na ten foťák. Přesně. To jenom málo vyvolených se živí
muzikou nebo vůnováním. Dívej, Žaneta, vím, co bys nechtěl fotit. Spadni prádlo na modelce, které pak musíš vyretušovat pod tetovanou půlku zad. Jo, jo, Žáňo, no, to je přesně ono. To jim můžeš říct. Matěj totiž fotí pro Astratex, což já jsem neznal, ale jsou to lidi, kteří dělají spodní prádlo, je to pravda? Je to pravda. Jo. A Matěj pro ně fotí fotky. A co? No, pojď. Žáňu, chodíme na fotopivo, to je, známe se. Já jsem právě říkal mu je úskalí, co se stalo a byli jsme z toho docela takový překvapení. Jako... Můžeš to říct lidem? Hrčina. Ne, tak měli jsme fotit Astratex a prostě poslal na casting fotky zepředu a přišla na to focení, otočila se pro něco do batohu a najednou vidím potetované záda a říkám a sakra. A potřebovali jsme právě i fotky zezadu, prostě jako těho spodního prádla, no a prostě strašný pruser. Takže jsi potom retušoval? No, musí se to nějak řešit externě, asi grafici z Astratexu. Protože ty na to nemáš čas? Já na to nemám čas. A oni na tebe nemají peníze? Tak. Ne. Prostě budu to muset řešit někdo jiný, protože to bych se s tím strašně dlouho zapikal a nevypadalo by to nejlíp asi. Vašek píše, dřív to nešlo, byl jsem v práci, sorry. Jo, tak práce to omlouvá, to je jasný. Když tak bude záznam, že? Už teď tam je. No, super. A Daniel by chtěl nějaké historky ze skupinového focení na svatbě. Ne, nesnáším takový to tahání ženicha od nevěsty a tedy. Stává se to ještě? Jo, to se ještě dělá. A když jsou třeba nějaký koordinátorky a oni do toho ještě nutějí. A já říkám, ne, prosím, ne. Prostě takový ten. Prosím tě, Patrik se ptá na takovou důležitou věc. Ako to berou vaše manželky, priatelky, keď fotíte polonahé modelky? No, bere to jako práci, jo, když fotíme to spodní prádlo, tak ona to právě líčí, že jo. Takže v pořádku, je tam u mě. A říkám, beru to jako práci, takže no problém. U mě to je taky v pohodě. Já už jsem to dělal hromadu let, když jsme se s Kamčou poznali, takže... No, takže v pořádku, jako práce. Jo. Kurva, jsem to dnes zapomněl opět i kvůli fotbalu a už jdu off, ale nedal mi to nenapsat, zítra dám v klidu celý od začátku. Jonáši, vůbec nevadí, zítra se budeš bavit, určitě. Dneska to je zábavný, když tak si to post zrychleně. Budeme jak chipmunkové možná. Yes. A vypni si prosím tě adblock, ať se ti zobrazí reklama, ať se mi načtou tři halíře. Už jsem viděl, oni mi provozněli totiž AdSense, to je, já nevím, týden, dva zpátky. Už jsem viděl 30 korun za dva týdny. Wow. Už nemusím pracovat vůbec. To je konce života. Díváš se na fotbal? Ne, vůbec. Vůbec? Sledu, ne. Takže mimo mě. Taky vůbec. Nejsem ani sportovně nadaný. Pojďme je zapojit, zahrajeme si nějakou hru na jedničky a dvojky. Pojďme se zapojit. Kolik z vás je tu fotografu. Jestli jste fotografové, dejte jedničku, jestli nejste fotografové, dejte dvojku a za 30 vteřin se to dozvíme. Tak. Jestli jste fotografové, jedničku, jestli nejste, tak dvojku. A pak si zahrajem, jestli vás to baví, jednička. No, budem pokračovat. Jasný. To mě zajímá, ale jestli všichni napíšou dvojku, že jako nejsou fotografové, tak budem muset vymyslet něco jiného. Jo. Tady ty otázky všichni jsme projeli. Kuba chtěl vědět jenom, jestli fotím s bleskama. Je to, no jasně, to ještě musíme probrat. A potom se ještě podíváme. Trojka zase. Jednička. Takže to je fotograf. Máme tady jednoho dobrodruha a dva fotografy. A Matěj Ryška, ten mě sleduje na fotografii, Instagramu. Tři fotografy, čtyři fotografy, pět fotografů, hustě, šest fotografů, sedm fotografů, osm fotografů, pět fotografů, ne. Deset fotografů, jedna, dva. Už jsem objednal D850, kdy budu na streamu. Zítra. To je hodně fotografů. Není, kdo není? Dominik Španěl, není. Václav Strahy, jednička se to s nikým. Profi 2, amatér 1. Co? Nevím, jestli se můžu považovat za fotografa. A svatební a portrétní fotograf Michal Hanzel 1. Tam už to je z názvu jasné. A Brigitte taky 1, dobře. A teď, jestli jste někdy fotili aspoň jednu svatbu, dejte jedničku. Jestli jste nikdy nefotili svatbu, dejte dvojku. No, teď bych se tam musel udělat takovou tlustou čáru. Aha, to je pravda. Moment! Nepište to tam. Jestli jste trojku někdy... Trojku nebo čtyřku. Správně. Jestli jste někdy fotili svatbu, je to trojka. Trojka je fotil jsem nebo fotila jsem svatbu. Čtverka je nikdy jsem nefotil svatbu.
A ele, Václav, ahoj Honzo, možná trochu mimo mísu, ale zajímá mě váš názor na nákup techniky v zahraničí. Nemám s tím zkušenost, máš s tím zkušenost? Nekupoval jsem nikdy zahraničí většinou buď po bazarech nebo nový, no. Jako tady nový. Tady nový. Nebo po bazarech. Abych se to mohl dát do nákladu. Je, oni chudáci už začali psat jedničky a dvojky. Jsem posral, já se hrozně omlouvám, ale za chvilku začnou chodit trojky a čtvrky. Jinak jako znám pár kamarádů, co kupuje třeba z Anglie a v pohodě přišlo všechno. Fotil svatbu. Wow. XHL jsem 5. Byl to totální chaos. 4, 4, dobře, 3, 3, 4, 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
4-3-3, 4-3-4. Dobře, takže je tady spousta... A jaká je další otázka? A je tady hodně fotografů svadeb. Co máš za auto a kolik v něm strávíš hodin týdně? Passata mám. Passata. Kombíka, zaplať mám kombíka, protože občas, když jedu na focení do Prahy, tak tam je půlka ateliéru, no, respektive celý ateliér. A je to strašný, strašně velký. Nepřemýšlel jsi, že bys zduplikoval jakože svoje vybavení, že bys něco měl v autě pořád? Ne, já to v autě se tak mísí různě, že jednou tam je kočárek, po druhé odrážedlo, po třetí je technika, jo, po čtvrtý funbox a tak dále, mm-hmm. Takže ta se to točí. A nejsem tak bohatý, abych duplikoval techniku ještě. Ne, ještě potřebuji třeba nakoupit pár světel, záblesků a tak dále, ale nejsou přebytečné finance. A jinak v autě strávím docela dost času, když si řeknu, že jsem za rok najel asi 100 000 km, takže dost, no. Hlavně ta Praha, že jo? O 100 000. To by z toho vaši dodávku bylo strašně. Nebo roka půl asi, no, ale jako dost, no. Petr taky s kočárkem, tak. No, prostě. No jasně, my jsme to či pochopili, no jasně. Zahraničí kupují převážně věci, které se tehdy sehnat nedají. Jo, to je pravda, my jsme objednávali z Číny nějaký držátko na tu naši kameru. Z eBay jako, respektive z eBay se dá hodně sehnat techniky za třetinovou cenu. Mm. Bez tak tady ti prodejci, co to tady prodá, tak to mají taky z eBay. Asi taky myslím. Jo, takže dá se tam to koupit hodně. Třeba jsem kupoval ten blesk Yongguo. A super, nemůžu si stěžovat. Ještě pořád blejská. Blejská. Tomáš Hradský, co ty blesky používáš na svatbách? Ještě moment, než odpovíš. Mě zajímá, ti z vás, kdo fotí svatby, tak teď mi napište, jo? Pokud byste neměli žádný problém s prachama, měli byste neomezeně moc peněz. Ne zas tak moc, že byste přestali fotit, ale měli byste dost peněz. Tak pětka znamená, i kdybych měl dost peněz, fotil bych svatby dál. Šestka znamená, kdybych měl dost peněz, svatby a jdou do hajzlu. A ty jsi měl odpovědět na to... Ne, ty jsi mluvil o tom Yongguan Guyongu. No, ty blesky. No. Na svatbě. Blesky na svatbě jsem tahal asi, nevím, že začínám 3 rokama. Fotil jsem i s tím portréty a tak dále, ale pak jsem úplně o to opustil, protože tahat se ještě s těma deštníkama a tak dále. Dost často mi to třeba i spadlo, zafoukal vítr, bylo po srandě. Jsi deštníkovej, ne softboxovej? No, na tady ty, že deštník je skladnější, mm-hmm. Že jo, takže jako to jsem spíš tahal v deštníky, jinak jako teďko jsou v boxy všechno. Šest. Jo, ještě tam jsou nějaký otázky na ND filtry a tak dále, pak to dej nahoru. Mm-hmm. No, pak jsem teda přestal, nefotím prakticky vůbec bleskem, maximálně když nějaký západ slunce nebo něco, tak trošku si přisvětlím, anebo když je třeba zajímavý, jako udělat siluetu, tak si je trošku zblesknu ze zadu, jako ten backlight. Tak to, a nebo když je nějaká svatba v ošklivý sokolce. Tmavý ošklivý sokolce, tak musím blesky používat, no. To mě překvapilo, tyjo, ty je tak půl na půl z těch lidí, co tady fotí svatby. Jo, no. Někteří by u toho zůstali a fotili by to dál rádi. Já jsem myslel, že všichni to dělají jenom kvůli penězům. Tak to jsem se mýlil. A tak jsou svatby a svatby, no. Některý svatby i mě třeba bavěj a je to super, a některý bych se radši otočil a šel pryč. Já se teda je to volidech, no, je to volidech. Nepřemýšlel jsi na bezzrcadlovkou? Ptá se určitě někdo, kdo má Fuji nebo Sony. No je maximálně kvůli těm seriálům, no, ale
od té doby, co jsem zjistil, že 850 má i elektronickou závěrku, tak je asi jasno. Protože kdybych já měl tady prodat moji techniku vlastně na Nikon, tak bych s tom strašně zahučel, než bych jen koupil novýho. A pochybuji, že nějaká redukce, nějaký banot na Nikon, na ty bezdecadlovky je. Já jsem viděl jenom na Canony, ale Nikon bohužel, no. Nepřemýšlel jsi, když máš takový dobrý reference, ozvat se všem foto značkám, firmám, jakože Nikonu, Canonu a napsat, hele, fotím takovýhle velikánský lidi, má to tak velikánský dosah a nemohl bych, ne, takhle, chtěl, byl bych, možná bych byl vaším ambasadorem, kdybyste... Hele, nepřemýšlel, jako já si myslím, že tak dobře jako fotit neumím. Jako fakt vážně. Já si myslím, že jo. Ne, právě. Ne. Ale mě třeba baví tvoje fotky, jako strašně. A prostě jako mám pořád co zlepšovat. Jako. Ne, ty jsi jako o míle dál právě. Jo. A ne, tak jako vem si, kdyby vlastně někdo, třeba někdo lepší, koho třeba znám, měl tu možnost nafotit třeba i toho Kazmu nebo takhle, tak by to třeba postavil ještě o 3 levely vejš. Jako, já si právě myslím, že už jako nejde moc jít nahoru. Jde, jako určitě jo. Jako, hele, vždycky se dá něco líp udělat, jo, a každý prostě má jako jinačí oko, já jsem to třeba udělal takhle, ale je dost možný, že někdo dokáže i třeba něco víc. A třeba jako takhle, já se třeba jako necítím na to, že bych já mohl být ten ambasador právě. Já se tady to se ještě bojím, jo, jako říct, jo, já jsem ten nejlepší. Já bych to klidně napsal za tebe jim. Ne, jako fakt, já třeba neumím fotit ten glamour třeba. Nebo ty jsi byl na workshopu. No jasně, ale neumím fotit glamour a nebo jako ženský jako třeba jako ty, vlastně, vůbec. To jako. Byl můj nejhorší, jakože nechci říct nejhorší zážitek, ale bylo strašný jako pro mě, když Matěj šel ke mně na workshop focení. Když on má takové fotky a já všechno dělám tak, jako, že si vezmu starý foťák, no, starý sklo, nic dalšího a prostě plácám fotky s holkem. Ale děláš to dobře. Já dělám spíš jakoby technické věci, proto právě třeba dělám ty proma jako takovýhle. Kdybych mě z tady postavil vlastně holku a udělal vlastně glamour jako ty, tak abych to nedal. Dal. Nedal. Dal. To je jedno. Prostě ještě nejsem si jako takhle jistý, že bych mohl třeba být někoho ambasador. Vlastně je dost milion lepších fotografů, než jsem já. No, protože já si myslím, že o sobě jako dáváš málo vědět a kdybys jako na tom zapracoval, tak si myslím, že ti utrhají ruce. Že Sony přijde a řekne, tady máš všechno, co máme, foť prosím tě a říkej, že to je na naši techniku. Že Kazma na Sony, chápeš? Jídlo SRO na Sony, chápeš? A ty úplně bys měl všechno k dispozici. Potřebuješ blesky, tady ti dodáme všechny Sony blesky, které existují. Já si myslím, že třeba s Fomem by se dalo asi domluvit jako nějaká spolupráce, jakože půjčej techniku, ty to označí, tady z toho to asi by se dalo, ale nevím, no, nevím. Zatím tak jsem jako nepřemýšlel, že no, co prostě máš, co si koupil, tak mě fotím, no. Ale jako říkám, baví mě prostě jako ty technické věci, že prostě si to nasvítíš, tak po různu. Ale třeba já jsem vlastně ve všem samouk, já jsem nikdy na žádném jakoby workshopu, jako třeba ty svícení blesků, nikdy nebyl. Plánuju se vlastně už 4 roky někam jít, ale prostě na to nebyl čas a jako... všechno ale, samouk, no prostě. Ty to všechno zvládáš, ty, já nevím, co jako... Ne, jako ještě vidím o svých mezerách prostě, třeba portréty v ateliéru, jako, jak nasvítit pořádně a tak dále. Ještě tam jsou nějaký. Vůbec nevím. Jsou tvé brýle? Ne, ryby nemám. Tak bohatejný se. Proletíme komentáře v rychlosti, jo? Lubomír, já bych skoupil všechno zboží z CZC a pak bych to do 14 dnů vrátil. Lubomír, kolik z toho už vypil dneska? To byl jeden díl vlastně Simpsonových, jak Homer se tam nakoupil všechno a pak to hezky do 2 týdnů vracel. Kamil, já doporučuji asi největší fotoobchod na světě, BH Fotovideo. Jo, já to známe, no. Ale nevyhle, že je z USA. No. A Juraj, fotil jsem len pre kamošou a už pár kamošou nemám. Honza Novák, Honzo, když fotíš glamour nebo portrét, necháš si podepsat nějaký souhlas ke zveřejnění na netu? Ne, protože jsem zjistil, že kdybych si to nechal podepsat a ta holka by si to rozmyslela, tak bych to stejně musel sundat. Přijde mi to, mně přijde hrozně debilní fotit někoho polonahýho nebo nahatýho a ještě s ním podepisovat smlouvu, já bych no, si připravil jako nějaký pasák nebo někdo. To mi přijde jako strašně nepříjemné. Petr, co strava? Staráš se o sebe nebo žereš benzínkový jídlo? Svatby jedeš svíčkovou?
Ty vole, svíčková, ne. Nenávidím knedlíky, nenávidím svíčkovou. Prostě, když si představí člověk pátek, sobota, svíčkovou, tak se zadá kofor. Ale už se jako zlepšili na těch svatbách, že už jedou třeba, nevím, mlíčka s bramborou kaší a takový. Takže je to lepší už, ale svíčková občas tam je. Tak. Já když fotím svatby, tak vždycky říkám, že nebudu obědvat. Co prvé, když se najím, tak nemůžu fotit dál, protože jsem tak plný, že už nemůžu nic. No ale jsi na stejný úrovni, jak ty novomanžele, protože oni jsou taky napráskli. No jasně, tak, jenže potom už se jako nic neděje. Já aspoň mám pocit, že potom jako energie tlačím je, hejbej, no, se prasatá. Já taky vždycky přemluvám jako na ty schůzce svatební, jestli to nechtějí nafotit ještě před tím obědem, aby bylo trošku čilejší, protože potom obědu jsem já i oni takový trošku zpomalený, takže je to horší, no, je to horší. A jinak benzínová, no občas nic jiného není na ty dálnici z Prahy. Ale jo, tohle. Když se natáčí jakýkoliv seriál v Praze, tak vždycky, jak máme ten natáčecí plac, tak hnedka už googlím, kde mají fočko, nebo vietnamský bistro. Takže vždycky nejbližší vietnamský bistro, fočko a tam vždycky jdu. Oni vždycky si objednávají nějaký pici, něco. Chceš mi říct, že u natáčení není nikdy? Je katerinka, no. Jo, ale jako občas třeba není, nebo vlastně mají nějaký svůj a já si vždycky odběhnu na to fočko a já fočko vlastně miju a já myslím, že to je jako docela i zdravější než svíčková. Co je fočko? Fobo. Fobo? Fobo. Taková... Je mi tady dva ty větnamce. Je to vietnamská polívka, respektive není to polívka, je to jako hlavní jídlo. Je to asi takové kotel. Je tam vývar, který se vaří asi 8 hodin. Nudle, koriandr, hovězí maso, plátek, který je zalitý horkou vodou a to se jako udělá. A je to strašně dobrý. Moc. Abych si to asi nedal. Já nejím moc uvařený mrtvý věci. A je taky i veganská třeba verze. Fočka, jo, no, je jasný. Nudle. No, nudle. A Petr, pak ještě otázka hore, která se schovala. Používají special filtry jako promist. Otázka i na Honzu. Pokud nevíš, co to je, mrkni. Já mrknu. A ty? Hele, měl jsem filtr polirzák, který jsem na nějakým focením ztratil. A o ty devy nemám. Ale měl jsem ho a měl jsem ho rád. Jako občas, když se fotil, nevím, nějaký hotel zvenku, nějaká to, tak jsem tam měl prostě filtr, aby modrá obloha byla krásně modrá. Brácha mi dneska ukázal fígl, když máš polarizák. No. A uděláš takhle před obrazovkou, tak uvidíš prach. Tak? Jo. A sperma. A můžeš utírat. Nebudu se dívat. Václav Plch, redukce pro Fujifilm na Nikon se již testuje, tak uvidíme. No, tak to by mám hned jako varianta, no, ale 850. A Petr píše, ambasadorem je Dan Vojtěch a to je hodně tvrdá komponence. No, já si myslím. Dan je dobrý. No. Když jsem šel fotit v Hradci Klenot, pivovar, a měl jsem fotku, kolik toho táhnu na blbý focení piva, tak kamarád mě vlastně to napsal, to ještě málo, podívej se na Dana Vojtěcha a říkám, já vím, ale on fotí stíhačky, já fotím jenom blbý pivo. Takže asi tak. Jirka píše, redukce Nikon Sony existuje, ale může být pomalé ostření, manuální ostření, manuální clona už by případ, kdy upadnul objektiv nebo odpadl elektroniku foťáku a tady. Co se stává? No, ale ne, 850. A Kuba píše, to jsem se chtěl právě zeptat, ale myslel jsem si, že jsem přišel, že jsem přišel pozdě, tak už to bylo řečeno, jak se fotí při natáčení, když tam nesmí být rušivý zvuk třeba závěrky. No, 3 vteřiny po klapce. A dokonce už na posledním seriálu mě řekli, že ani po té klapce nemůžu cvakat. A Tomáš píše, já taky nejím svíčkovou. Nedivím se. Taky jak si na svíčkovou. Proto po těch knedlíků vypadám, taky vypadám. No. Prostě, kdyby nebyla svíčková, tak by to bylo lepší. Knedlíku. No, přesně tak, tyma. Vždycky Petr... říkám, začíná svíčková sezóna. Prostě. A Petr píše, já si kupuju na cestu suši v Lidlu. No i to je možnost, tohle bude lepší než ta svíčajda. A Tomáš, Fobo je luxus, no. Před zimou jedeme na 3 měsíce s přítelkyní do Vietnamu. Závidím, tak pošli fo obálce, prosím. A Kamil, D850 je dokonalý foťák, nevyměnil bych ho. Samozřejmě. Za žádný mirrorless. Co vůbec nedivím. Já taky ne, jako já třeba jako právě nemám jako důvěru s tím malým foťákům, prostě. Já potřebuji jako něco velkého v té ruce, no, jako. A vlastně, už ze zvyku. No, ale už víš, jako, že to je prostě profi stroj a vlastně co chceš víc, no, prostě. Přesně, Fuji. Sorry, Pavle.
tak jo. Dívej, oni se zasekli, já jsem teda čekal, že někdo bude reagovat na to sperma a nic. My jsme všichni odpadli od stolu, úplně slyšeli sperma a zavírali to. No. Co já tam koukej za zádama manželky? A... No, právě, no. A potom někdo řekne sperma! Ty bude Pepo, na co to koukáš? Všichni pepíča. Tak, tak, čem budeme pokračovat? Máte ještě nějaké otázky nebo cokoliv, se klidně mě ptejte. Jo, klidně se ptejte. A nebo... se neptejte, bych se rád Sigo. Sorry, Tome. Tomáš už šel pryč. On je unavený, on dělá moc práce. Hele, to je 99 lidí. Pojďme dělat. Wow, wow. Dejte jedničku, pokud si mám dát Sigo. Ne, to si dám prdel. Já si stejně půjdu dát. Tak, dobré jídlo, co? Přečteš to, mě už se to nechce číst. Bezlepkový drag nejsou nevím, bez chemilky, Adam. Je to velmi, jo. Neskoušel jsem nikdy zatím nějaký express menu. Ty jsi byl v Cimrmanech. Co jsem třeba koukal na seznamu, ten týpek jak vynalez tu manu, docela mě dost lidí o tom říkalo, ale to jsem taky třeba neskoušel. Proč jsi přijel do živáku, co? Proč jsi přijel do živáku, to je prostě otázka, proč jsi vlastně přijel, protože jsem tě pozval, nebo jo. Máš ještě nějaký tři zase? Ne, já jsem vlastně Honzu prosil, ať mě sem prostě pozve. On kecá, tyhle, já jsem ho musel ukecávat, on říkal, a kolik platíš, a já jsem říkal, tyhle 5000, a on říkal, 5, tak to nic, tohle s tím platí líp. Kolik vám je? Kolik tě, 29? 29, mě, no. Mě taky bylo 29 kdysi. A začal jsem 2012 tu zrcadlovku první koupit a 2014 to byl takový zlomový, že jsem začal jakože na sebe, no, 2014. Takže 4 on roky. Začal později než já a je dál než já jsem začal dřív než a ne, tak tady to bylo fakt o tom streamu, no, prostě jako komerční věci a posunul se to jinam. Jinak asi bych dodnes fotil rodinky a mimina a bylo by to v prdeli, že? Jako kdyby vlastně nebyl ten stream. Hmm. Kvůli Luci, děkuji Luci, nevím, jestli se koukáš. No tak vlastně bych byl klasický fotograf, fotil bych rodinky a svatby, no. Jako tady to byl fakt jako asi největší posun jako v mém foto životě, no. Takže já jsem na to rád. Sládek pro the placement. Taky by mohli sponzorovat, ale zatím nic, no. Uvažoval jsi nad pasivním příjmem jako Honza prodávat presety, online workshopy, být youtuber, dělat vlogy, jak se vlastně propaguješ? Jak se vlastně propaguješ? Hele, já se vlastně právě nepropaguju, no to je pravda. On nemusí, protože fotí pro stream. Ale většinou spíš to všechno bylo o známých, no. Jako každý doporučil, jo. Jako, já většina lidí má vlastně jdu z přátelský vztah prostě, tak jako jsem rád, že mě doporučujou a doufám, že budou propročovat dál. A jinak jako moc propagace není, jako jak když jsem vlastně si dělal své webovky, tak vlastně skoro 3 roky byly mrtví. A vlastně letos v lednu, když vlastně jsem před Vánocem a všechno dělal všechny zakázky, tak jsem měl vlastně 2-3 týdny na to, abych trošku šlápnul do toho pedálu. Aktualizoval si webovky a zrekonstruoval si ateliér, jo. Takže vlastně to byl ten 2 týdny v lednu a vlastně od té doby vlastně webovky jsou zase mrtvý. Hele, myslíš si, že kdybys nedělal všechno si sám, jakože no. To vypadá, že si děláš všechno sám, kromě líčení teda. Všechno jinak, jo. Myslíš, že kdybys to, jak se tomu říká, delegoval, kdybys to delegoval na další lidi, aby ti třeba webovky dělal někdo jiný, aby se ti třeba o sociály někdo staral, takže bys toho mohl nafotit víc, že bys si vydělal víc, nebo myslíš, že ne? To si myslím, že ne, jako největší umor je spíš řešení vzkazů a komunikace s lidma. Třeba tady to mě baví, jo? Třeba ty webovky si udělat podle svýho, máš to v hlavě, prostě vidíš, jako, jak to asi jak vypadá. Mm-hmm. To mě baví, to je v pohodě. Instagram, prostě, nevím, dát si příspěvky, tak to mě taky v pohodě. Já bych si nedokázal představit, že bych řekl třeba, nevím, tobě, ty vole, hoď mi tam nějaký post, prostě jo, aby prostě to vypadalo cool. Jo? A prostě takhle, já nevím, nedokázal bych si asi představit, ale co bych si dokázal představit někoho, kdo by mě odepisal na vzkazy, řešil tu cenotvorbu a tak dále. Mm-hmm. Tady to by mě třeba jako dost vytrhlo ten spaty, protože vlastně člověk přijde k tomu počítači a než vlastně začne pracovat, tak je hodina, 2 hodiny prčicích, protože odepisuje jenom vzkazy. Že? To je pravda, no. Já už zprávy nestíhám vůbec. Jestli mi píšete, já vám neodepíšu, tak se omlouvám, prostě to nejde všechno. No, takže tak, no. Co tam bylo?
Jo, tady už. Presety online workshopy? Presety nemám co nabídnout. Myslím, že moje presety nejsou nějak jako extrémně jako zajímavý a hlavně... Kecá! Pojďte třeba, ty máš dobrý na ten glamour, že to máš vlastně takový ten svůj styl a já mám zakázky ty komerční, že všechno je to prostě něco jiného. Tady potřebuješ nafotit jídlo, tady potřebuješ nafotit tady to promo, tady to, jo, takže to je prostě... Pod ty bys ale mohl dělat workshopy. No, bojím se lidí. Bojíš se lidí? Bojím se lidí. Kdyby tak za tou kamerou bylo 10 křesílek a všichni na mě koukali, tak bych tady mám asi nic neřekl. Jo, já se fakt bojím lidí a fotím svatby. Takhle tam je 100. No, 100 lidí, tak to bych se asi zavřel tady na záchodě a byl bych asi přes Skype, nebo já nevím. No, být youtuber nevím, co bych tam říkal. Proto třeba nedávám na stories komentované věci. Protože já fakt za těch lidí bojím přes ten telefon, tyhle. Vlogy nevím, taky o čem bych dal. A hlavně asi na ty vlogy bych neměl čas, no. Já jsem viděl borca, který měl normálně na foťáku v sánkách. Takhle GoPro? No jasný, a přesto. Já jsem dělal zahraniční taky. No, no. A to je dobrý. Jo. K tomu nemusíš ani říkat. To ne, no. Jenom to se stříháš, dáš tam muziku, tuk, tuk. Takže vlastně propagaci jedu, jen kdo si mě tak všimne, co hodím na Instač. No. On by mohl být mnohem dál, ale ta propagace prostě... No je to málo, no. Jako... Už bys mohl fotit, chápeš, třeba Breda Pitta. No, to je taky pravda. Starýho. No, co dál? Kuba se raduje, asi je ještě mladý. Tak to jo, času je dost. Není pozdě začít. Jako, já nikdy jsem není pozdě začít, ale bacha, čas letí rychle. Tak, čím jsi starší, že? No. Počkej, tobě ještě není 30. Ale na druhou stranu, když si vezmeš, kdybych vlastně s tím focením začal v tajitom měřítku od těch 18, kde vlastně ten člověk bych mohl být, jo? Ale bohužel, no, neměl jsem prachy na tu zrcadlovku. No. Co hledání klientů přes Google? Nebo přes Google, a pak jim napsat mail a zavolat. Nikdy jsem nedělal. Nikdy jsem, kdo se ozval, tak s tím jsem komunikoval. Nikdy jsem vlastně sám od sebe, ne to. Jo, vlastně jo, jednou jsem to udělal. Jo? Jo, když jsem chtěl fotit větnamské bistro u nás, Fobo. Jestli ještě nafotit menu, tak to se udělalo vlastně jednou. Klaplo to? Neklaplo, protože prej začínají s tím bistrem a že nevědějí, kam teď dřív peníze nadspat, takže tak. Zatím propagaci jako takhle ne to. Musíš tam chodit na večeře nebo na oběd. No, oni si mě pak všimnou. Ale vlastně z těch Instagramů, jak si fotím to jídlo občas, tak vlastně Del Mondo, jeden takový bistro s kebabem, si mě všimlo, že je potřeba nafotit jídlo a jim se líbily ty fotky, jak to fotím ty backstage a pak se mi ozvali. Jako v rámci tady z toho. Takže jako tady to fungovalo. To je super. A dáváš tam nějaký jako hashtag, nebo podle čeho tě našli? No to je strašně málo, maximálně na těch sladek fotografii jsem Nikon a vizážistka Lenka Pavlova. No počkej, jak by to našli? Já nevím, nějak se proklikali prostě, protože já jsem fotil asi měsíc předtím jiný bistro v Hradci. Aha, jasně. Tak to potom dává smysl. Honzo, takový malý tip, co si s každým hostem udělat malou rozborku nějakého jeho snímku, to bych nerad. Ale tak jestli chceš, tak můžeš. No já bych jako by hrozně nerad. Představ si, že si teď otevřu nějakou tvou fotku a ti od toho budu a říkáš, ty vade, na hovno. No ne, hrozný. To by skončilo tak, že bychom se dívali, abych chválil, on by říkal, ne, to je na píču. A teď je to těžký, on by sám sebe zhazoval, že jo, a bych mu říkal, ne, je to dost dobrý, ty vole, to je úplně super, to by nikoho nebylo. Ale tak může to udělat objektivně, že jako je tak jak to je, já se neurazím. To by bylo objektivní. Já se neurazím. Kdyby jsi fotil na píču, tak tady nejsem. To je pravda. Tak. O, sakra, tomu se říká spam a je to ilegální, jo. Tak, jak dlouho vám trvá upravit svatbu? Kubo. Zde 800 před updatem Lightroomu hodně dlouho. Ne, je to svatba od svatby. Jsou svatby, že třeba strašně přebíhají z jedné lokace na druhou, z jedného světla do druhého světla, takže pořád řešíš vlastně všechno. A pak je třeba svatba, která je celý den venku a to je v pohodě, protože tam shodíš jeden preset a jedeš. Mm-hmm. Takže když to vezmu takhle, když dupnu hodně do pedálu, tak den dva selektuješ fotky. Cože? No, kolik jich nafotíš? Hodně. Kolik? Já vždycky mám strach, že přijdu domů a nic tam není, ale ono tam pak je hodně. Takže nafotíš 100 000 fotek? Ty dva a půl.
Za den? Dva půl tisíce fotek? Ty vole. Teďkon se nám zvrtla jedna svatba, ale strašným způsobem. Že jsem půjčil foták ještě mým kámošek, který natáčí video. Přišel jsem domů a měl jsem tam asi 5500 fotek. 5500 fotek ze svatby? Ale to byla svatba jako našich kamarádů. Takže jako party byla dlouhá a trvala asi do 3 do rána, a takže fotky, hodně fotek z party. Já jsem ti do toho skočil, dny selektuješ. Dny selektuješ. Tak a pak, když si fakt jako šlápnu, tak 2-3 dny postproces. No. Tak to seš rychle. No, ale je potom možnost B, že odbíháš od té svatby, zařizuješ ostatní věci, odepisuješ na zprávy a seš na tom třeba týden půl. Blbý je, když fotíš dvě svatby za týden. No, dvě svatby za týden, to se celý jako takhle jako posčítá, pak ještě si hodíš ve středu nějaký focení. Já už nebudu nic říkat, ale... A tak dále, tak dále, já vím. Jo, a takhle prostě se to nasčítá a většinou odezdávám jako kompletní balíčky od té svatby za 2 měsíce. Mm-hmm. Jako komplet, jako ten, jo, protože potom jak jsi v sezóně, tak se to nedá. A vlastně do 3 týdnů nějaký ukázky. Jej, Vašek píše, já přemýšlím, že bych si kromě všeho dělal i to líčení. Nebyl bys sám, jako, já znám jako pár fotografů, který i líčej a u toho fotěj. I taková možnost, ale nechci vidět tu v těch financí, co bys potřeboval to líčení, protože když vidím moji ženu, a jest tam třeba, nevím, za 60-70 tisíc v těch líčidlech. To je strašná morda a... Ale on si dělal srandu jenom. Jasný, no, ale jak říkám, znám takový lidi, znám. Ale jsou to blázni. Petr píše, žádný presety nejsou zajímavý, děkuju, ale dobře se to prodává. No, to je takový dobrý zboží, no. Mně se líbí, že vidíš prostě, co dělají ty ostatní. Nechcete založit klub introvertů? Mohli bychom. Ale ty jsi hovna introverty, vole, když fotíš takový věci. Akorát by raději nikdo nechodil, protože by se všichni báli. Ty vole, to by stihlo jako dokonale. Prosím tě, co obsahuje tvůj balíček na svatby? Dáváš DVD nebo vyvoláváš fotky? Nedávám DVD, to už je mrtvý médium, total. Dávám flešku dřevěnou. Dřevěnou? Z AliExpressu? No jasný. Jo? Nezradila zatím, žádná. Nikdo se nestěžuje, všichni v pohodě. Takovou dřevěnou krabičku dělám. Vlastně takový komplet balíček, k tomu dávám pár vytisklých fotek, co mám Thermo Sublimo doma. DMPčko, tiskárnu velkou. Tak to a to asi všechno mám. A co tam bylo? Moment, ano. Zastav se. Jestli mě ještě neodebíráte. Ne, já bych do konce roku chtěl mít 5000 odběratelů. A pokud vás nebudu prosit o to, abyste, já vás nechci prosit, ale prostě neodebíráte-li mě, zatím odebírejte mě od teď. Stane se, Liš. Liš? Jo. Stane se, Liš. No a znám i fotografa, který vlastně i nedává ani flešku, že to posílá vlastně přes odkaz. Jo, že už prostě to elektronicky. Jo, dáváš odkaz? A nedáváš flešku ani? I to je možné. Já totiž fotím levně. I to je možnost. A vlastně k tomu celodennímu balíčku dávám i fotoknihu. Ty si moc nevyděláš. To se dá dělat, no. Musím je jak nalákat, že jo. Dělali jste i nějaké fotky zadarmo, jen kvůli zkušenostem, po případě jen stylem něco za něco? Já ti nafotím jídlo a ty mi ho dáš sníst, já už špatně. Já se nechám zaplatit, sním to jídlo, a všichni jsme spokojení. Já fotím všechno zadarmo, abych to mohl dávat na YouTube, ty vole. Ne, jako zadarmo, si ho ne. Zatím se asi nic nestalo, že bych něco fotil zadarmo. Možná kámošoj... Nedělal žádný TFPčka, TFP, ani pro Kazmu, kdyby Kazma řekl, nafoť mi promo zadarmo. To asi ne. Neudělal bys to? Nevím. Pro Kazmu? Tyjo, nevím. Tak pro Leoše Mareše? Já už tam mám. V tom portfoliu už jak. Ne, já nevím, ale kámošoj třeba, co má značku oblečení, tak mi se takhle vidím stříc, že on mě dá lístek potom třeba na Mighty. Když tak, počkej. Tak. Co to je? To je Limen Clothing. Jo, co? Tak odebíraj. Limen? Jo. Tak. Jakou mají adresu? www.limen.cz Ne, Limen Clothing. Limen Clothing.cz. Teda doufám. Tak já to radši ověřím. Ověř to.
A vlastně on si, navrhuje vlastní trika, vlastní designy a dělá merch kamarádu. Kulturní vložka, nebo reklamní blok. Tak přesně, tak co to máme dál? Fotí se s vámi dobře na DSM-50. Ještě Petr tam měl. Petr má furt něco. A to je dobře. Já jsem strašně rád, jo. Máš doma Top Studio k editaci, velký monitor jako kráva, malý monitor, tablet Ovaku od Vakumu, nebo máš notebook a jedeš na cestu? Mám dva monitory, jeden od Dellu, druhý Shit. To je právě na ty streamy tady od Honzy. A přitom pracuju. Ne, tak jo, aspoň propakuješ. Já přitom pracuju taky, jako všichni tady, vlastně 90% lidí. Já vím, ale já si dám takovou práci na to, abych měl takhle hezkou ludku a potom se na to všichni dívají na těch nejvíc shitových monitorů. Já mám podobnej BenQ taky. Fakt? No jasný. Tak jo, ne, v té době byl dobrý. A jinak Dell monitor hlavní, kde vlastně dělám všechno. Tablet Wacom taky mám. Je to super věc. Přemýšlím teď o ten loop deck. Mm. Super. Bracha taky říkal, že když dělá ty svatby, že by se mu to hodilo. Jo. Ne, on to prý strašně ulehčí práci. Vlastně Martinec se teď koupil to plusko a prý to je super. Takže šetřím teď 6 000, abych si to mohl koupit. To není tak moc, 6 000. Není no, ale potřebuju to. Jakou flešku z AliExpressu používáš? Vzpomeň si. Já nevím, to byla vzpomeň si. Dřevěná, klasická, vlastně. Přesně to řekl. Takový hranol prostě. Obdelníček takový, vlastně, jako má každý. Označení. Jo, takže to je no name, odkud. Sorry. Prostě dáš wood flash disk, flash drive, nebo nevím, 16 giga a teda dá hotovo. Ale tě říkám, v pohodě všechny, žádný. Stejně, co tady prodáváš v Čechách, ty dřevěné flešky, tak to jsou všechno z eBay. No jasně. To není nic jiného. Václav Plch, ne, žádnou srandu jsem si nedělal s tím líčením. Já rád fotím backstage, takže časem i líčení. Jediné, čeho se bojím, že bych modelce vypíchl bokon. No, je to možné. Já si myslím, že tady jsou všichni, co už tě odebírají. To je blbost. A tak odebírejte aspoň mě, že jo? Když už tady všichni odebírají. A co máš YouTube? Nemám YouTube, ale můžu si být Facebook odebírat. Tak jo, tak já tě napromuju. Počkej, to je špatně. http://facebook.com Matěj Sládek fotografii. Ne, foto. Ne. Jo, jenom foto. Foto. Ano. Ověřím si to. Ověř si to. Really? Really? Vás? Yep. Jo. Ale? Já mám ještě druhou stránku. Už to je jako chybný, protože v logu máš Matěj Sládek fotografii. Já vím, já mám ještě druhou stránku totiž. Druhou? Hmm. A tam prodáváš co? Tam jsou jenom galerie svadeb. Ale a tam má adresu to... Matěj Sládek fotografii? Hmm. Tak to posral. Neposral, protože to foto je kratší. No ale v logu máš fotografii. Já vím. Tak to zkusím. Já zkrátím. Počkej, já jsem si podělal to logo. Co znamená EST? Od roku. EST je od roku? No jakože funguje tady to. Dvoramana. EST? Nevím, jaká je zkratka. To by bylo ale je to cool. Dobrý. Marketing prostě. Tak já už tě tam dám. Matěj Sládek foto. Dobrý. To jsem teď objednal, asi myslí, jo, ten loop deck, plusko. Dobrý, dobře, se na to těším. Tak to chci půjčit, pak ti možná hodím nějakou svatbu. A Jiří Wolf, já mám oba monitory super, takže lud oceňuju. Dobrá práce. Petr Špetra, fotil jsi někdy něco nebezpečného? Dám příklad. Jednou na mě spadlo kolo, dostal jsem kopanec, mečem přes prsty, focení ve výškách v letadle s otevřenými dveřmi, něco? Dobře, až tak extrémního ne, ale nevím, kdy se fotilo v týništi pro workout hřiště nějaký, tak jsem musel líst někde nějakou kůlnu, takovou moc nestabilní, abych to nafotil z vrchu, protože neměli tak vysoký žebřík, ale jinak asi ne, jako něco jako extrémně. Nudař. Že jo, ty vole. To je ten život fotografa nudný, ty vole. A Petr se ještě ptá, preferuješ být zavřený ve studiu u sebe, nebo jednat se Stevena poznávat nový lidi? Já se lidi bojím. Já rád poznávám lidi, když mám něco pod kůží, tak je to v poho. Žaneta, established.
Co znamená? ST. A? No víš. Žan, ty jsi chytrá holka. Nechceš přijít na stream někdy? Může, taky by popovídal. Veš to, tak uvidíme, Janetu. Taky jdi za mě pusu. Daniel, jak by si popsal svůj workflow při upravování svadeb? Jaká změna ve workflow ti v minulosti zásadně ušetřila čas? Ty krása. Pičo, takhle ve 23.40 to jsou těžké otázky. Docela jo. Všichni nejsem host. Hele... No, probírat dost jako důkladně ten výběr, no. Jako předtím jsem vždycky měl strašně velký ten konečný výběr a říkám, ty pořád toho je moc, no. Takže čím větší máš ten výběr, tak to trvá díl, no. Jinak nevím, jako čím by mi to ještě mohlo ušetřit. No, připravovat si presety. Důkladně. Jinak nevím. Takhle, jestli jste ospalí, dejte jedničku. Jestli nejste ospalí, dejte dvojku. Tři lidi odešli. Co ospalí? Ani na ten klik mi nemohli. Jaký je smysl vesmíru života a vůbec? Sakra. Tady to už je mimo náš vesmír. Smysl vesmíru je... Otázka. Ty si neoznačuješ nejlepší fotky ve foťáku s tím, že bys je doma jen upravoval? Mm-mm. To někdo dělá? Mně to možná ani nejde, to označování. Zuzka je ospalá, Juraj je ospalej, Jirka neví, Patrik není ospalej, Elživan není ospalej, Karel je Tomáš satan. Není ospalej, Karel je satan, Vladimír není ospalej, Tomáš je ospalej, Dominik není ospalej, Daniel není ospalej, Lenka není ospalá, Jirka není ospalej, Brigita není ospalá, Matěj Lzra není ospalej, Kuba 42? Juraj je 42? Mike 42? Co znamená 42, kurva? Patrik je ospalej, Václav není, vůbec není 2,5. Pumr není. A Jiří 42. Ale ještě Petr tam měl otázku. Co je 42? Nevím. 42. Dali jste někdy fotky bez postprodukce? Jde to vůbec? Ne, nedávám. Ale znám někoho, kdo dává třeba 100 upravených a zbytek bez postprodukce. A to tak nedělám. To je to označování, to jsme vyřešili. Jo, jo, neoznačuju, mě to ve foťáku asi nejde, nebo nevím, jak se to označuje. Možná to má jenom Canon. Nenašel jsem to tam nikdy. To by bylo hrozně zdlouhavý, tyjo. Takže až doma stáhnu si to do kompu vlastně, promazávám to a pak si i označuju třeba flagem, který chci. Flagem? No, vlaječkou. Vlaječkou? To jde? Jo, pak si tam dáš filtrování a zobrazit jen s vlaječkou a je to takový rychlejší. Smysl vesmíru a tak vůbec je 42. 42 je odpověď na všechno. 42. Odpověď na základní otázku života vesmíru vůbec je 42. Aha, tak jsem zase něco chytřejší, jo? Takže já jdu googlovat. 42 je odpověď na všechno. Google, co mi řekneš? 42 odpověď, Wikipedie. Číslo 42 je častý citát ze sci-fi románu Stopařů v průvodce po galaxii amerického spisovatele Douglasa Adamse. V románu je toto číslo uváděno jako odpověď na základní otázku života, vesmíru a vůbec. Ty král. Jak to, že tolik lidí to zná? Asi sledujou Stopařů v průvodce po galaxii. Sledujou? No jo. To není knížka? Je to knížka a film? A film? Stopařů v průvodce po galaxii. Tak jsem ještě neviděl. Je to taková kultovka. Ty jsi to viděl? Ty jo, strašně dlouho. A nevzpomněl jsi? Ne, nespomínám si. Asi jsem to tolik asi nežeral. Mně občas modelka hodí zámek na nějakou fotku. Tak klidně hodí nějakou otázku, jestli ještě něco zajímá. Odpověď na všechno, jste pořád provoce galaxie, tak jo. Já bych si hrozně dal to cíko. Hej, neskončíme to už, když už je půlnoc. Ty ještě... Jak chceš, jako? Já si myslím, protože mě potom píšou lidi, kdo se na to má dívat. Protože už streamujem takhle 2 hodiny 50 minut. Plus ten odpočet na začátku, takže 2 a 3/4 hodiny. A o našich otázkách nemáme už nic, co bychom probrali. Big Bang Theory jsem nikdy neviděl. Big Bang. Big Bang Theory. By mohl být český seriál. Tady není 95 lidí.
Dobrou. Čtyřicetvě taky vodka však. Hele, to máš tady, však se na to taky sám díváš, že jo, druhý den ráno. To máš pak druhý ráno, ale... Já se na to nemůžu znovu potom už dívat. Je to jasný. Říká se tomu ratinka, Nikon to má... Aha, tak, tak kouknu, uvidíme. No a Petře, kdy ho najdem? Maximálně možná zámeček, jestli to je. Jestli to je zámeček. Jedině tak něco tak napadá. Ale jakože by tam byl přímo rating, tak to nevím. Selhala ti někdy technika při nějakém důležitém focení? Ne, zatím všechno v pohodě. Přes menu. Prý ještě zbývají dvě fotky Patrikovi a že máme ještě chvilku vydržet. Tohle znáš, že si držíš mřížku a můžeš si posunout barevný kanály, který se mají ukazovat přepálený. Ale to k něčemu, že se pořád ukazuje furt to stejný. To jsem teď zjistil. No mám. Vidíš, že tak aspoň. Ale to k něčemu. Je tam nějaký chyba s komentářem. Fotíte na Polaroid. A je s postprodukcí po problém. To jo. No znám jeden pár, co fotí na analog svatbu celou. A jezdí po Evropě. Jako ty destinace. A jako dobrý. Super, s nadějím to musí být úplně super, ale musíš to umět. No jasně, jo. Já bych asi na to nervy neměl. Třeba nikdy se nečuchnul k analogu, no. Problém. Jenom digitál všechno. To bylo hrozně vtipný vzadat stop a ukončit to takhle z ničeho nic. Vůbec takový... No asi už nemáme co nabídnout, no. Tak asi. Asi no. Ukončíme, já nevím. Jo. Tak poslední otázky, jestli někdo nesmá, tak klidně se zeptejte a jinak asi končíme. Začínal jsem s D90kou. Vlastně první Nikon, co jsem si koupil. Je to tak. Já si myslím, že D90ka je v pohodě. Je to prakticky dospělý foťák, takže... Znám, a nebudu říkat kdo, s fotografickou školou a fotí hodně špatně, znám. Co toho znáte fotografii s fotografickou školou, kteří podle vás fotí hodně špatně? Mm-mm. Já znám. Koho? Nemůžu říkat. Tak já vypnu mikrofon. Jo, tenhle, jo. To je pravda, ne? No ale největší vlastně paradox byl, že já jsem vlastně po základce chtěl na fotografickou školu a moje maminka mě řekla, že se s ním neuživím. Tak jsem nešel a šel jsem na to slovo proudařinu. Ty vole. A s tou jsem se neuživil. A tak dobře, že jsi to potom dokázal takhle převrátit. No vlastně fakt sám od sebe, no, všechno. A dobrý. Jinak to metr 90 do začátku úplně v pohodě. S tím si vystačíš. A až ti něco přestane, začne chybět, tak vyměníš. A lidi už odchází spát, já bych taky už se můžem, na to tady vysrál. Můžem. Nepřemýšlíte nad Acem, já ho mám a jsem nesmírně spokojen, co je Ace monitor. Mm-hmm. Tak jestli jsi spokojený, tak dobrý, já nad tím nepřemýšlím, protože mám Bankv a jsem taky nesmírně spokojený. Já jsem na Ace neměl finance, takže jsem se na to vyprt a udělal jsem takový kompromis poměrce na výkon a ten dal. Za mě OK. Jinak tady ten BenQ jsem taky koukal a v té době byl taky celkem drahej, kolem 15 možná.
No, tenhle dražší. Jo, ještě? Hmm. No, takže bylo mimo mé možnosti. Já jsem si objednal ten Dell, určitě ten, co máš ty. 27. Bezrámečkovej. Bezrámečkovej, no, no. Přišel na piču. Já jsem měl, já mám 25. Aha. Ale asi to bude stejný, jako. Měl jsem tmavý rohy. Tak, já úplně v pohodě, ale mi to nelíbilo. Ale já jsem si jeden svůj zlikvidoval z mojí vlastní vinou. Jsem byl na festivalu, nebo na nějakým, jak se mu říká, kde se propaguješ. No to je jedno, takový výstavce. Veletrh? No, veletrh, no, fotografický. No a měl jsem tam ten svůj nový monitor toho Della. Každý večer jsem, tam ta výstava byla dvoudenní, no ten veletrh byl dvoudenní, a ještě večer jsem ještě jezdil po maturitních plesech. Takže úplně vyšťavený, takže na plesu celý den ten veletrh, já jsem na plesu veletrh, jel jsem domů, úplně unavený, totálka. Tak já jsem ten monitor držel za tu nohu a šel jsem takhle do dveří a ta na mě čekala klika. A klika to nebyla, protože na monitoru byl pavouček. Velice nepříjemné, velice nepříjemné. Ajaj, tak se probudil asi dobře, ne? No, probudil, ano. Skoro i brečel. Jaký máš Dell? 2515H? Myslím, že to je on, no. Myslíš si, že to je on? Jo, jo. Za kolik tak máš fotovýbavu celkově? Když spočítám i ateliér, tak... Já tak za... za 20... asi 350, já nevím. 350 tam asi možná bude. Já jsem to jednou počítal. Já si vybíral střední a na fotografickou jsem nešel, protože jsem si myslel, že když budu umět, tak se tím uživím, nehledě na školu. Já školu nemám, a dobrý. je to všechno o praxi prostě, když máš praxi, tak jako musíš zkoušet prostě, co se nezvládneš. Jako, jo, takhle třeba dostal jsem zakázku třeba od Samsungu. Jo, prostě ty dostal zakázku od Samsungu? Známá zavolala, hele Matez, potřebujeme fotografa, v úterý jedem na Slovensko fotit Samsung předváděčku nový S7 nebo 8, nevím co to bylo. A já, ty vole. No takže hnedka jsem frčel, no. Takže nebál se toho a zkusit to prostě. Jo, a prostě i to jídlo, prostě nevím, cokoliv, jako. Nebo jsem dostal zakázku od pivovaru, nikdy jsem nefotil sklo. Sklo a šperky je to nejhorší, co může být, jo. No, tak prostě nafotit pivo, nafotit prostě nějaký stylizový fotky, produktovky, aby se to nalesklo, že musíš to pivo rozsvítit a tak dále. To je hrozný, já nesnáším produktovky, protože to neumím. Ale to je odpověď na všechno, prostě všechno se dá naučit. Dá se všechno, no. Jako, samozřejmě, člověk tomu musí mít trošku cit. Ale dá se všechno jako naučit. Kamil píše, ještě nekončí, to je zrovna teď skončil jeden stream, který jsem zároveň sledoval, tak teď tady můžu být na 100%, no tak to je super, že teď. Tak si zahrám solo, plovní fotbal třeba do rána, do pěti. Fotografie, začni, vole. Robin Konečný, já fotoškolu studiu, ale taky si myslím, že to není moc potřeba. Taky souhlasím. Bracha taky teď dostudoval fotoškolu a taky si myslím, že to není potřeba. Nedalo mu to nic? Tak dalo mu to... Něco mu to dalo, no. Sebralo mu to spoustu času, jo. Jakože měl co dělat, takhle. No jasně, no. A pak dostane papír. Yes. A hlavně ty klienti koukají vlastně na tu práci, jo, neptají se vůbec. Nikdo se mě neptal vlastně, o co jsem vyučený, jako. No to je taky blbost, že by ti někdo říkal, jako můžete nám to vyfotit, ale ukažte maturitní vysvědčení. No jest vůbec nikdo, ne. Ani nezajímá, jestli máš fotografickou školu. Maximálně to by se zeptali nějakým fotolabu, jo, kdybys tam šel zprodávat, jestli máš papír, jestli že máš školu, jinak... Bude ti vědět, jestli zapálím. Pojď. Tak. Říkáš to divně, takže kouřit nebudu. Spíš u Honzy nebo jedeš domů? Jedu domů, já mám ještě teda hodně práce. Zítra za 6 minut. Možná ještě dneska budu. Fotku tbarfony. Okej. Okej. Já jsem fakt unavený, já už zase bydlám debil, ale už to je moc. Jo, ale fajn. Já tady dám takhle, toto. A, tady, a to je všechno. A dneska už tam jsou všichni patroni. Všichni, kteří za minulý měsíc mě podpořili. Jsem tam já? No ty tam musíš být. Akorát jsi od M. KLM. Marek. Marian. Jo, je tam. To je jasný. Paráda. Tak jo. Tak. Matěj, moc krát děkuju, že jsi přijel. Není zač, já jsem rád přijel. A... já děkuju za pozvání. Jako. No moc rád se.
To byl jeden z nejúspěšnějších streamů, který ever, jsem ever. Tady kdy měl. Tak já to pak hodím, aby to dali do MOL TV. Aspoň to, aby to nasdíleli. To radši, ne? A nebo třeba budeš mít vlastní pořad. No to bych fakt nerad. Ještě by se na to někdo díval, ty vole, potom. Fotíme s Honzou. Ježiši, no jo. Co, nechceš, co? Mám to domluvit? Víš co, pokecáme si o tom, hlavně, až pojedeš domů, jakože teď bych si s tebou ještě chvilku rád povídal osobně. Okay, okay. O těch důležitých věcech, o těch zábavných. Jo, ne, o těch finančních a tak dále. No. Musíš mi to teď všechno říct, tak o tom pokecáme. A potom doufám, že dobře dojedeš. Tak. Lidi, opatrujte se, dík, že jste se koukali. Uvidíme se příští úterý, to tady budu sám. Tak díky, čau. Čauky mňauky. Ha, to byla ale kravina.